Ahoj, vítám vás u dalšího podcastu, je tady klasicky další rozkecáno a zdraví vás úderná dvojka Velko a Práža. Ahoj. Ahoj. Velko, řekni, o čem si budeme dneska povídat? Zkušená pětka byla minule, co bude dneska? Dneska budu takzvaný TikTokery. Yes. Vysvětlíme potom, ale je to celkom prdel. Ale okrem toho, Fati, Dybala, Balotelli, zápas Crystal Palace a Liverpool, Vermaelen, Ancelotti a Hazard, nejaké ďalšie posily Barcelony údajné, Guardiola jeho kontrakt, Emerson, Lyon, Chelsea, vieme tento trojuholník, Calvert-Lewin a jeho špekulácie a tiež Cristiano Ronaldo a Manchester City. No a v závere práve tí TikTokeri, naši obľúbení z marketingového oddelenia, ale o tom potom. To tak. A kľuku, ešte sme chceli jednu vec, vyhodnotiť stávky. To dáme asi tiež až na koniec. Yes, dáme to na koniec. No. OK. Takže začíname teda Fatim a to je vlastne tvoja téma. Moje jo. Jo. Kluku, ty seš tady ten barcelonský, je to moje téma, OK. Fati se opäť zranil, hrozí mu další operace. Fati se zranil během pohárového utkání v Bilbao, kde pro Barsu skončila pouť letošním ročníkem Copa del Rey. Svalový problém si přivodil v průběhu prodloužení. Výsledky nejsou vůbec příznivé a podle tisku bude fotbalista mimo hru 2 až 3 měsíce. Specialisté mu už měli doporučit operaci. Stále teprve 19-letý Fati v říjnu podepisoval nový kontrakt a doufal, že se mu budou vyhýbat zranění. Už předloni v listopadu mu vypověděl službu meniskus a po několika operacích absentoval téměř rok. Loni na podzim ho ze hry vyřadilo zranění stehenního svalu. Ja len updatenem, že čítal som na nejakej takej klasickej iba facebookovej stránke Barcelony o tom, že vraj Fati mal tú operáciu odmietnúť a že vraj by mal byť k dispozícii teda. Jako hned? No tak som pochopil to z tej správy toho Facebooku, že on vlastne odmietol operáciu a že mal by byť k dispozícii. Neviem, mne to tiež nejako nedávalo zmysel, ale že vraj operáciu odmietol aspoň zatiaľ teda. Som bojovný jak Pedri, no. No. Ty sa 400 nebehal, ale... Jo. No, jo, tuto je napísané. Ansu Fati sa rozhodol, že nepodstúpi operáciu a preto bude k dispozícii ešte túto sezónu. Aha, tak ešte túto sezónu, to znamená... OK, tak už to vieme. Mm-hmm. No tak hele, snad ať sa proste brzo uzdraví. Je to šikovný, talentovaný fotbalista. Za mňa Fati je výborný. Ale ty zranění ho prostě můžou skolit a jako už to není sranda, už to můžou být jakože skoro 2 roky, kdy bude mimo, no. No právě, to už vůbec není sranda. To vůbec není sranda, no. A o jako talentu Fatiho není pochyb, on to i několikrát jako ukázal na hřišti nebo dokázal na hřišti. A i teďka, jak se vrátil, tak prakticky jako já neříkám, že jsem viděl Barsu každý zápas, to vůbec. Ale když jsem se podíval na nějaký výsledky, tak skoro Fati tam byl vždycky nějakým způsobem gólem, asistencí nebo něčím podobným. Já si vždycky pamatuju, hej, Fati se vrátil, dal gól, Fati hraje druhý zápas, dal gól. Že... Keď sa pozrieme na jeho staty v tejto sezóne, tak má 10 zápasov, inak povedané 455 minút, takže to je 5 full zápasov v našom slengu a má 5 gólov a 1 asistenciu. Což je krásny. Čo je veľmi pekné, ale ako vravíme, no. Dostávame sa do nejakého cyklu, Fati je viacej out ako hrá a už má 19 rokov. Chápete, ako to myslím, akože nedávno to bol Fati, ktorý sa stal, myslím, najmladším strelcom v histórii Ligy majstrov. Bol to Fati? Taký mám pocit, že to bol on, snáď teraz nesplietam, ale proste, že bol tu Fati, ktorý je obrovský talent, stále je mladý, šikovný, všetko platí samozrejme, stále, 19 rokov nie je veľa. Ale už je na scéne prakticky tretí rok a za tie 3 roky nevidíme nejaký výrazný posun, lebo zranenia. Prakticky on odohral najviac v sezóne 19-20, kedy má 24 zápasov v La Lige. Minulá sezóna iba 7 v La Lige a teraz má v La Lige iba 5 a bude opäť 2 mesiace out. To nie sú teda nejaké super vyhliadky na nejaký výrazný progres. Prakticky môžeme konštatovať, že Fati, ak teda bude mimo do nejakého marca, čo uvádza teda aspoň Transfermarkt, tak za 2 roky prakticky neodohral skoro ani zápas. A to veru, veľa progresu za to neurobiš. Je to tak?
Jako brutálně ma to mrzí a doufám, že se to dá dokopy, ale nabajuje se to. Faty mu taky hrozně faním, jakože Faty je za mě skvělý, no, takže... No skvělý je, ale nabaluje se to, aby jsme tu nemali hráče, který má 22 rokov a stále bude talent. Chápeš ma? No jasně. Ako veľakrát vidíme pri nějakých jiných hráčoch. No. Je to tak, je to smutné, ale je to tak, no. Tak snáď. Tak jako hráčů, kterým je další téma, tak ten je talentovaný ve 28 furt. No, tak o tom snáď ani... Čekáme, kdy se rozjede Dybala. No, takže... Asi toľko, no mňa to mrzí, pretože ja som aj teraz nedávno robil video o Barcelone, kde som tak hodnotil tých hráčov a ja som dal akože Faty je za mňa akože hviezda týmu, hviezda Barcelony. Souhlasím, určite. Akurát tieto tu veci, no, ktoré nepomáhajú mu chudákovi. No, ako mňa to fakt akože brutálne mrzí, ale akože fakt, pretože Faty je, ako keby som si mal vybrať nejakého obľúbenca z Barcy, tak asi vyberám Fatyho. Určite, taky. No, nevím ani koho jiného asi. Jako mám rád Braithwaita, ale jinak. Tak ještě Franky je sympaťák, ale tak Faty je taky všeobecně. Faty, jakože určitě Faty. Asi bych si vybral fakt Fatyho, no. No. Nebejt jako Braithwaita, ale tak to je GOAT, že jo? A tak kromě Braithwaita, tak určitě Faty. Souhlasím, no. Takže snad to bude nějako pokračovat lepšie, ale výhliadky teda nie sú pozitívne. Aby sme boli objektívni, no. Je to tak. Pojď toho univerzála, který mu je 28 talentovanýho. Talent jak Dybala. Dybala o novej zmluve z Juve. Nikomu nemusím nič dokazovať. Minulý týždeň sa vo veľkom písal o tom, že Paulo Dybala nepredloží s Juventusom kontrakt a Vlaky Turín opustí ako voľný hráč. Nemusím nikomu nič dokazovať, aby dostal novú zmluvu. Klub sa rozhodol, že sa so mnou bude rozprávať vo februári alebo v marci. Dovtedy som v dispozícii trénerovi, povedal pre DAZN, pričom jeho slova preniesol na sociálne sieti Twitter aj renomovaný novinár Fabrizio Romano. Tam sa to riešilo, že v tom zápase nebolo to zápas AC-čkom, ale myslím, že zápas alebo dva predtým. Dybala dal gól a nejako tam ukazoval na to vedenie, niečo im tam odkázal, strelil gól v tom zápase a už novinári začali riešiť, že o čo tam ide, pretože aj Fabrizio Romano vlastne písal, že oni sú už ústne alebo nejako neformálne dohodnutí od októbra, ale že vedenie urobilo taký, že akože turn a že vraj sú teraz dôležitejšie veci ako kontrakty alebo niečo také, že vraj tam povedali a že sa tým budú zaoberať práve v tom februári alebo kedy, že teraz na to nie je ideálny čas. No ale ono je to také zvláštne, že na jednej strane fakt ten Dybala chce brutálne veľké prachy podľa mňa na Juventus, ale keď sa pozrieš na tú ofenzívu, tak akože úprimne tam veľa lepších hráčov ako Dybala nie je. Ako asi jediný je iba Kiesa. To sú práve tie polemiky, také tie veci, že kokos, dať mu to, nedať mu to, kto miesto neho. Neviem, ja som taký na váškach, že či mu to dať alebo nie. Ale keď sa pozrieme ten káder, tak v ofenzíve ja veľa lepších hráčov ako Dybala veru nevidím. No, je to tak, no, tam ako nemáš moc čoho vybírat, no. To je ten největší problém. To je dost velký problém. Na druhou stranu zase můžeš koupit někoho jiného, no, tak otázka je, jestli ho tady úplně přestřelit mu plat a tím si zabít nějaký příchod nějakého jiného dobrého hráče, protože nemůžeš dát dvou hráčům plat, jako má Dybala. To by prostě Juventus zrujnovalo, že jo? To asi nemůžeš, ale otázka, že či najdeš někoho v kvalitě Dybalu, nie že by ta kvalita zodpovedala podle mě jeho platu a podobně, ale či najdeš někoho, kto by dokázal byť až tak dobrý, akože chápeš ma, že neviem, Dybala chce 14 alebo koľko miliónov a nájdeš takých tých hráčov, že proste prídu, robia nejaký impact, marketing do toho nejaký, no neviem, ja si tam osobne neviem predstaviť moc veľa iných krídelníkov. A takhle Dybala hlavne nie je krídlo, že on, ako podhrod. No, podhrod, ale tak. No, ale tak hrá väčšinou vedľa toho útočníka alebo na pravej strane. No, že hrajú buď dvoučlenný útok, nebo hraje podhrod, no. Dá mu to nedá, no. To je taková, no. To je práve tá otázka, že proste ako... Ono ani jedno nebude dobře, ani jedno nebude špatne asi, ať už mu to dají, nebo ne. No práve, že je to také... Ani neviem, čo to... Je to proste risk, no. Ty bys musel o niekom vedieť, jenomže Dybala... Je zase jméno, je to nějaký status, prostě jméno má, jo, jako to, jeho marketingový tým jako je geniální, o tom žádná. Ako já si myslím popravdě, že či mu to dají, alebo nedají, tak dopadne to tak, že bude to podle mě možné kritizovat. Ale jakože, nevím, či to bude z naší strany dobré, protože aj my, keď to riešíme, tak
vlastne čím sa blíži ten deadline toho podpisu, tak sme takí, že ty vole, že možno aj ja ako, nie že jaký hater Dybalu, ale ako, ako človek, ktorý si z toho trošku robí prdel z toho hypu a z toho všetkého okolo, tak možno aj ja by sám musom, akože aj ja sám by som mu to dal. Hej, takže... Hele, za mě je to o zhodnocení přestupového trhu a možností, které v létě můžou udělat. To je, si myslím, že zhodnotit si, OK, jaká by byla teda varianta, kdyby Dybala odešel, jak ho můžeme nahradit systémově, sednout si s Allegrim, jak moc on je vlastně teda klíčový pro Allegriho a jestli by si dovedl představit nějakého hráče, který by ho nahradil a to nemusí být jako Salah, že jo. To prostě, to může být nějaký hráč typologicky třeba úplně jiný než Dybala, ale že bude sedět Allegrimu do toho systému víc. No takže, hele, otázka, nebo na druhou stranu Sarri může říct, hele, Dybala je pro nás klíčový, jeho kreativita nám chybí. Jo, sorry, Allegri může říct, hele, Dybala je pro nás klíčový, jeho kreativita by nám chyběla a prostě ho podepište. Tak v ten moment bych ho asi podepsal, asi by to bylo o nějaký diskuzi s trenérem, protože sportovní jako nějakou vizi, tak to tam vůbec žádnou nemají. To jako, toho se nebojím, že by jako Juventus měl nějakou sportovní vizi. A nějaký třeba dlouhodobý plán, kdyby třeba plánovali typologicky, kdo jak sedí, to... Na jedné straně se ale zamýšlel nad jednou vecou, že v čom je aktuální Dybala horší jako ten Dybala, čo bol v lete. A oni se vlastně v lete jako keby rozhodli, že my teda Dybalu nepredáváme, že my mu chceme dojednať kontrakt, vlastně celé to sa riešil kontrakt v oktobri, hej, Fabrizio Romano, deal done, áno, Dybala ostáva a prečo zrazu až teraz ten zvrat? Akože v čom je tento Dybala akože horší alebo lepší ako ten Dybala v lete? Jako akože, podľa mňa v ničem je no práve stejnej, že jo? Je takovej, no že nic extra, ale ako nejaký přínos má, no. Akože, no určite, že má prínos. Není žádný zázrak, akože, jo, ale je to taký, že OK, ale, no, ale v Juventus hráčov nemá víc. No v Juventuse moc hráčov nemá víc. Vieš, a že prečo práve ten zvrat, že keď v lete ho mohli ešte nejako, by som povedal, pekne speňažiť, tak prečo zrazu behom sezóny takýto zvrat a odchádza im zadarmo? Takže fakt, že možná sa bojí toho, že nebudou v lize mistru a že ho nebudou mít cech zaplatiť. No, to sú už veci na zváženie, že nebude tam tá Liga majstrov. Je to určite možné, ale je to také akože za mňa veľmi, veľmi zaujímavé, že v lete áno, ostáva, riešime kontrakty, v oktobri áno, sme dohodnutí a zrazu príde december a my zrazu Dybalu kontrakt nie. Ja som z toho taký, že trošku hotový, že ten zvrat taký tam nastal. Že za mňa... Jako taky som to upřímně nečekal, taky som to nečekal, ale tak nejak to popisuje tú situáciu v Juventusu. Tá koncepce tam jako proste chybí. Ja by som nikdy nešiel, poviem to, s hráčom s najvyššou hodnotou do sezóny, keď má ročný kontrakt. Souhlasím, pokud už bys na začátku nebyl skoro domluvený a prakticky by to bolo, víš, akože formalita ten podpis. No. No práve, čo asi možno v lete bola. Hej? Keďže v oktobri sa písalo, že to deal done, tak v lete to muselo mať nejaký pozitívny akože smer. Tak no, OK, asi, ostáva, ale potom nezrobím zrazu otočku 180 stupňov a potom nie. A tak hlavne podľa toho, co říkal Dybala, tak to jako problém je Juventus, že on no práve. On proste jenom čekal na podpis a on ten podpis neprišiel. Vlastne jediný dôvod, proč to oddalo, tak byla ta korupční aféra, že jo? Která nějak zmizela. Mm-hmm. Takže tam zase měl by nějaké podplácení, zase se řešilo. A nebo taky, to je taky možný. Možná ví, že něco posrali, nebo tak nějak jim to poradil právník, že ať ho radši nepodepisujou, že je možný, že třeba půjdou do druhé ligy, že jo? A tak to pro mě nehrozí druhá liga. To bylo trochu nafuknuté. No to, ale to já nevím, jako co, to já nevím co, ale že nebo finanční postih, nebo něco, víš, nebo odečtení bodů třeba a to odečtení bodů bude znamenat jistou neúčast v lize mistrů, víš, takže tam jako prostě je, tam se toho může stát spoustu, no. No právě. A keby jsme se tak ještě mohli tak trochu zamyslet při tom Dybalovi, že tak teda by nepodpísal kontrakt, že kam s ním? Ako mě z fleku napadne teda Barcelona. Jo, akože, Barcelona akože, úplně kámo tam. To si myslím, že je prakticky jako skoro až jako jistý přestup skoro. Ale zase na druhou stranu nikdy nevieš, nemůže pro teba ještě zamýšlet kartami někdo jiný? Kdo? Nevím, v Německu nikdo chtít nebude.
V Premier League, jako kdo by ho chtěl v Premier League? Tak kedy si ho chcel Spurs a United sa riešil, to bylo vlastně minulé leto. Spurs je out, když mají Conteho, ten nereálný. To je jasné, ale minulé leto, před dvomi se riešil Spurs a United. Jo, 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 a řešil se tam i United, ale podle mě ani v United nejsou taky idioti, že by ho prostě brali, když mají v týmu Bruna. Mm. To podle mě zase takový, jako vím, že jako v tom vedení jsou fakt blbci v United, ale nevím, že až takový, no, jo, jo, stočí se tam TikToky v kancelářích s propiskou, ale věřím, že tohle by i jim mohlo jako dojít, no, že možná, že už by třeba viděli, že ten Van de Beek úplně nebyl, jakože... Mm. Že desítka, když tu desítku hrál naposledy v roce 2016, tak stejně víš, že jako ten Bruno prostě tam prostě nebude střídat a jako Dybala na křídle, tak už vidím, jak on tam bude bojovat se Sančem nebo s Greenwoodem, to si celou sezonu nekopne. Tam jako, co tam bude dělat, to jako budou hrát na hlavičku. Arsenal je určitě možnost, to určitě je možnost. Zmaju Odegaarda. A právě, no, a to je otázka, ale teďka zase mohl bys, no, asi by nemohl být klasická, jako ten hlavní útočník, to je píčovina, no. Mm, tam možná se právě rieši... Změně systému, třeba na tři stopery. Tam se právě rieši Varznale, Vlahovič a Isak aktuálně, protože jejich útočníci jsou tragický s tým Aubameyangom, takže tam se rieši útočník, Dybala zase napravo hrá Saka, nadávo hrá Smith Rowe, nevím, Dybala by bol do plusu, ale zase akože solidná alternatíva, hej, by som povedal. Jo, to, a určitě by hrál jako hodně, protože právě on Odegaard může hrát zleva, že jo, a může hrát uprostřed Dybala. Tam jako těch možností, tam prakticky všichni si tam můžou točit, ať je to Dybala, Smith Rowe, Odegaard, anebo Saka. Mm. Všichni tři můžou zahrát na všech třech pozicích. Jo, takže to mi napadlo. A třeba v tomhle systému by mi ani nevadil Dybala zprava. Víš, že by nebyl jako klasický pravý křídlo, ale v Arsenalu si ty hráči víc tahují doprostřed. Víš, je tak podobně jako Smith Rowe. Ale zase, jakože osobně by som nikdy neuprednostnil ťah Saku pred Dybalom. Jakože, tak to podle mě nikdo... to podle mě ani nikdo neřeší. Jakože, že Saka bude v základní sestavě, podle mě naprosto jasný. A potom jsou jenom jako varianty, jestli bude hrát jako dva strojce Smith Rowe, Odegaard a Dybala. A dva z nich by hrály. Ale jako Osakovi podle mě tam jako to... Ale za Smith Rowe zľava je asi jasné, Dybala moc zľava hrát nemůže. No to ne, ale mohl by tam hrát Odegaard zleva, že jo? Tak Odegaard hlavně zprava teda. Aspoň či já si pamätám Sosiedade. No já myslím, že on hrál kámo jakože desítku, že zpráva moc nehrál, ale taky piču si pamatuju, jako zase jsem tak zápasů moc neviděl, ale co jsem ho viděl v těch velkých zápasech, tak hrál většinou uprostřed, jako desítku prostě. No jakože desítku s tím, že často chodil na pravé krídlo. Jo, také to myslíš. Jo, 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 že právě už keď někde na straně, nebo... tak vlastně skoro na ty pravej. No a nebo teoreticky Saka, jakoby, že by hrál zleva. Tak Saka zleva, to je taky jakože standard. Keďže vieme hrať ľavého beka, tak myslím, že ľavého krídlo by zvládol, otázka, či by tam ten potenciál bol naplný. Ale ako rozumiem, čo chceš povedať, že proste Odegaard, či už stred alebo právo, Saka, ľava, práva strana, Smith Rowe, ľava, stred, vie sa to pekne točiť a je tam viacero tých variant. Takže Arsenal by mohol byť zaujímavý. Teoreticky Newcastle, když o tom teďka mluvíme takhle, když mu přestřelí plat. Ne samozrejme teďka, ale myslím ako v letě. A to by už bol akože poriadny nákup teda. No to by byl, no. To by už bol poriadny nákup teda. To by sa už zamiešalo do s kartami. Teoreticky, kdyby mu ustřelili plat, dovedu si to jako představit. No, protože nemyslím si, že ho fakt moc tým bude chtít, že? V tom Newcastle by byl hlavní hvězda, což by mu vyhovovalo. V Arsenálu by byl na pomezí lavičky. V Barceloně... No a toto v Barcelone práve, kámo. Tam som sa na tom chcel pozastaviť, že by hral v Barcelone, kámo. Tak ako podľa mňa by museli hrať na 4-2-3-1 a musel by hrať desítku, ako no. Čiže máš tam De Jonga s Busquetsem, neviem, jestli môže hrať De Jong Pedri spolu, nejsem s tým moc istý. Tak Pedri je najofenzívnejší, no. No, práve, no. A jestli dokáže De Jong zahrát tú roli toho Busquetsa. Velký otazník, no. A Dybala před ním a na desíce, jestli není až moc ofenzivní. Za mě by to teda asi najskôr skytal ten Pedri, no. Otázka, no, podle mě možno ani Pedri nie, ale že Dybala by nešel cez Pedriho. A nebo, no, to je jako taky otázka. Otázka, jestli by se tam jako dokázal prosadit teoreticky. Podle mě by ho šupli na pravé krídlo.
To je taky možný a Ferran by hrál prostě zleva. Ferran by hrál, no, alebo protože, na hrotě. Protože Fati není ready, nebo otázka jestli bude Fati, ale v momentě kámo, kdy bude Fati, tak Fati Ferran tak přesně nemá šanci jako Dybala. Ale zase Ferran může hrát na hrotě. Může, ale útočník přijde v létě. Útočník přijde v létě, to je zase další věc. Jako, že nie, tam jako, konec přijde velký jméno jako do Barcelony do útoku. Že ten Barcelona tak pasuje prostě nějako štýlovo, poviem to, ale zase vyslovně pre něho nejsť pozíciu, no nevím. Pre na strede zálohy tam nemá flek. Je tam ešte Gavi, je tam De Jong, ten aj keby odišiel, ale proste neverím, že by Barca uprednostnila Dybalu pred Pedrim. To určite nie. A podľa mňa ani kvalitu Dybala moc toho Pedriho neviem, či presahuje. Ako produktívnejší asi je, ale ten celkový prínos zase. Pedri hrá, aby som povedal, takú 8,5. Nie je to typická desiatka. Dybala... Jo, je to trošku ako iný styl hráču. No, Dybala je proste víc útočník, Pedri je víc záložník. No, no práve. Takže neviem, či ten Dybala... Ako keď si povieš Dybala a Barcelona, ide to dohromady, ale v tej súčasnej Barcelone nejakomu nájsť miesto, pravím, na tom pravom kríle asi jediné. A tam máš proste Ferrana, ktorý je lepší, že jo? Jo, Ferran. Nebo ja bych si 100% vybral radši Ferrana než Dybalu, ako all the way, vždycky. To fakt? Ja by som váhal asi. Já určitě kam bych šel jako pokud se bavíme o pravým křídle, tak 100% Ferrana bych si bral já teda. Nevím, a teď si, já, povím, já že Ferrana zas... jako hodnotím reálně vysoko. Já prostě vždycky jako jsem... Ako aj já, ale na druhé straně, jako že by tam nějakou vodu namiešal v tom City, to asi nie. Zase Dybala ty vody namiešal podle mě viacej. Aj ty čísla... No, ale kde, kámo, v životě on nikdy neměl pořádnou konkurenci, jako. A on, kámo... To je dobré, kámo, že když se podíváš na ale... Dybalu, tak on měl za sezónu kolik, jakože top sezóny? Tři možná? Ako jo, ale vieš, Fati mal, ako z nadsácko to poviem, tri top zápasy. No. Chápeš ma, ako to myslím? Jo, ako chápu. Ja viem, že vidíš v Torresovi potenciál aj všetko, však aj ja. Jo. My sme ho vždycky obdivovali a tak ďalej, tak ďalej. Prišiel nám veľmi šikovný, veľmi zaujímavý, ale zase... Ja sa nechcem nejakú Dybalu brutálne zastávať, hej, ale no, má toho viacej kopnuté ako ten Ferran. Hej, hele, proste... ja to asi řeknu inak. Kde by sme sa bavili, že Ferran Torres napravo versus Dybala uprostred, kdo bude lepší, tak bych váhal. Ale pokud sa bavíme Ferran Torres napravo a Dybala napravo, tak som tam jednoznačne pro Torres. No. Ale ako chápu tú myšlenku, když sa na to také podíváš, ale on ve svojí kariére prakticky nikdy nehrál dobře na pravý straně a že tam hrál hodne. Ale nikdy tam nehrál jako dlouhodobě dobře. Lebo kámo, teraz akože to, čo si povedal, hej, tak keď sa pozrieme na Dybalové čísla, no, tak on má reálne sezónu v Juventuse. 19+9 v sérii a potom má 11+9, to je taká priemerná, ale potom má 22+5. Mm-hmm. A potom to už je práve tie skoky akože nižšie, že 11+11, nejakých 5+2, 4+3, to sú tie minulé roky, jo, ale reálne 22 gólov, toľko nedal Torres za celú kariéru v City. Ja viem, taký mu je 21 a Dybalovi 28, že jo? Samozrejme, to sú ďalšie veci, určite áno. Hej, ale len vravím, že by sme aj toho Dybalo, akože 22 gólov. Jako ja s tým souhlasím, ale mne hlavne o co jde, tak Dybala ty nejlepší sezóny mne vždycky uprostred. Buď dvoučlený útok, anebo podrod. To určite. Takže a proste ja mu napravo vôbec neveřím. Je pomalej, no, málo agresivní do koncovky a já mu prostě vůbec nevěřím, že z té pravý strany by... Já bych mu věřil z pravý strany v City. Tam bych mu věřil. A nevěřil bys si mu na pozici útočníka v Barceloně? Čistý útočník. Myslím si, že přijde jako hráč, na kterého se fakt můžeš spolehnout. Já si myslím, že tam přijde fakt jako velký jméno, že to bude Haaland, Vlahovič... nebo někdo jako podobného typu, kde od toho týpka fakt očekáváš góly. Dybala ten si tam bude stahovat, bude tam no, právě. Se točit do kolečka a tak, ale na druhou stranu teraz tam mají Depay a v čom je zase Depay lepší jako Dybala, víš? A tak to Depay jako lepší samozřejmě není než Dybala, to zase jako ne, ale to je přesně to, že já počítám s tím, že v létě tam přijde velký jméno. Každopádne, myslím si, že to... možno aj tak by sa ten priestor pre toho Dybalu nájde. Možno. Možná, no. Možná. Dobre, každopádne, tak som chcel rozobrať tie možnosti od toho Dybalera. Možno skončí nakoniec v Interi. Yes.
Je to univerzál, může hrát všude. Je to tak? Pojď Bala. Balotelli se po 3 letech vrací do italského národního týmu. Podle Sky Sports Italia pozve Roberto Mancini 35 hráčů, aby se sešli 26. a 27. ledna a měli příležitost zapůsobit a vytvořit tým Itálie, který v březnu odehraje své klíčové playoff o mistrovství světa proti Severní Makedonii. Balotelli odešel z Monzy na konci minulé sezóny do tureckého Adana Demirspor, kde vstřelil 9 gólů za 21 zápasů. 31. hráč má na svém kontě 36 mezinárodních zápasů se 14 góly. Ze současných hráčů, kteří jsou k dispozici, vícekrát skoroval pouze Ciro Immobile. Super rozhodnutí, cením. To je prostě... Kámo, a víš co, že ten Mancini si s tím prostě nedá pokoj, to je blázen. Teď ho měl v City před 12 lety, nebo jak je to dlouho, no, před 10 lety. No. A prostě ho v tom City, kámo, mu podle mě udělal tyhle deprese na další 3 životy. A ono teďka veme, úplně už když už ani fakt, už ani on není talent, že už mu je přes 30. V 29 ještě byl talent, teď už mu je 31. A prostě tady hrál v týmu, který nějak sestoupil do druhé ligy nebo něco takového, vůbec tam neprosadil. Teďka hraje v Turecku nějakým prašivým, kde má, OK, 21 zápasů, 9 gólů, což není jako nějak úplně v prdeli. A na druhou stranu, ty vole, jakože, nevím, no, jako mě to přijde. Jako zase Italiani nemají veľa útočníků. To ne, kámo, ale... A Belotti je zraněný, pozerám, to je asi, a to je asi právě ten důvod, že prečo. No, tak možná, no, ale... Možná, ale kámo, já bych se ho bál dávat i na lavičku, on tam zase udělá nějaký průser, vole, to je prostě, s ním je to vohubu. Jedna věc jsou fotbalový, teďka jsme se bavili jenom o fotbalových dovednostech, ale on je prostě úplný magor. To je, jako, to je jenom čeká, že něco posede, takže já bych tam radši vzal horšího hráče, na kterého se můžu spolehnout, že nebude po nikom házet čipky na tréninku. Asi jo, ale pozerám tých útočníkov Talianska, fakt to výber nie je. Ale akože súhlasím, že vyťahnuť Balotelliho, že sám neviem, čo si od toho sľubuje Mancini. Neviem, kámo, to bych radšej vytáhl nejakého mladého talenta nebo niekoho a neverím tomu, že tam vôbec žiadny Ital ako není. No. To je ako... Nie, ja pozerám tých talianských útočníkov, že fakt tie mená sú veľmi, veľmi také, že poviem to, nie veľmi dobré. Je to vlastne Moise Kean, Immobile, Belotti. To je taká prvá trojica. S tým, že Belotti je out, vlastne zranený a Moise Kean toho veľa neodohral. A potom... Ale ako 100% bych vzal radši Moiseho než Balotelliho. Jako to podľa mňa není o čem. No. A Moise tam asi je podľa mňa, myslím. Hele, možná to je, že ho jenom bere do širší nominace a pak ho neveme, jako, jo, to je taky možný. No. Já prostě za mňa to je úlet. Totálny úlet. Tiež netuším, čo si od toho sľubuje, ale to bola by prdel, keby dal gól proste. Jo, kdyby je vystřelil, nebo víš, co byla větší prda, kdyby si dal vlastně jak z rohu. Mně by se páčil, kdyby Balotelli poslal Portugalčanou von. Jo, no kámo, to by bylo super. To by bylo extrém. A pak by na prvním zápase na mistrovství dostal červenou, že by skopl rozhodčího do hlavy. Bez tebe. To by bylo hodně zajímavé určitě. Yes. Neby viac si pobavili nejaké šípky z horený hotel alebo niečo také. Hele, pro nás to je dobrý. Pro nás bude sranda. To si môžem byť istý, ako pokud bude Balotelli na mistrovství sveta, tak sranda určite bude, o to se nebojím. To určite áno. Takže asi jo, ale na úkor Portugalcu ne. No, neviem. Poď, 4. Ne, to je vlastne moje. Ne, to je to tvoje. Tvoje, nie? Ne, tvoje. Aha, lebo nadpis je česky. Patrik Vieira kritizuje rozhodčí. Bola to veľká chyba rozhodcov a týmto verdiktom sa oddelili naše nádeje na návrat do zápasu. Malo to obrovský vplyv. Rozhodcovia celkovo nemali najlepší zápas. Niektoré verdikty mali značný vplyv na vývoj hry. Deje sa nám to často hlavne doma, najmä proti takýto veľkým týmom. Žota je veľmi rozumný hráč. Futbal je o kontaktoch. Mávame pravidelné stretnutia s rozhodcami, kde nám tlmočia, že futbal je o kontaktoch a že kontakt je súčasť hry. A potom sa stane toto. Videl som to už niekoľkokrát, no ani náhodou to nebola penálta, povedal Patrik Vieira. Ja sa priznám, že ja som videl iba fotky, že ja som tento moment nejako ako nie že prehliadol, ja som ten zápas tak jedným okom sledoval, ale vtedy som bol práve off.
a len som videl nejaké fotky a už som si to spekne nedohľadával, ale akože dosť sa to teda riešilo, či to bola alebo nebola penálta. Ty si to videl? Vôbec. Liverpool som vôbec ako nekoukal. Teďka. Pozeráme nejaký highlight. Môžem, no. Čekajte, co hľadám ešte, ale... Ja už to hľadám, že by sme to mali aj... Ja som videl veľa fotiek a všetci hovorili, že aj to penálta nebola. Ono to bolo za stavu, myslím, 2-1. Jo, 2-1. Jo, presne ono. Je to 1.36 si daj. Jedna 36, jo. Jo, ako za mňa to penska nebola. Presne sa stotožňujem s tým, čo som vlastne videl na tých fotkách. A... Proste nie. A oni to odpískali ako penáltu? Jo, penálta. Neviem, kluku, akože za mňa nie. Hlavne ten posledný záber, teda úplne od veci. Ty vole, no... Ono to je tak debilní, že prostě jako... On si to blbě odkop, ten Jota. Pro mě ani nemal šancu jít do té lopty už. No to neměl, no ale jako se ho sestřelil prostě, no ten golman, to je... Pro mě si skôr naběhol ten Jota na toho golmana. No Asi ne. Ale je to takový, že když to pískne, tak nemůžu říct, že je to úplně mimo. Fú, ako za mňa to je dosť mimo. Neviem, proste, no. On si to prehadzoval, loptu si kopol zle, lopta šla úplne mimo a on proste nabúral podľa mňa do brankára. Že fakt za mňa, akože, za mňa skôr nabúral do brankára, ako keby ten brankár ho sundal, že skrížil mu cestu. Môj názor. Jo, ako je to minimálne hodne zvláštní rozhodnutí, no. Že za mňa by to bolo asi, určite. Asi takhle, spíš se přikláním k tomu, že to penálta nebyla. Ale nemůžu zase úplně říct, že by to byl nějaký úplně ultra fail, že v žádném případě nic a tak. No. Mm-hmm. Ale přikláním se spíš na to, že ne. Mm-hmm. Za mňa akože těž, nie, no teda, ako, ale za mňa akože jednoznačně. Nie. Ja tieto také penalty nemám moc v láske. Ja si pamätám aj penaltu, myslím, že to bolo proti United. Nejaký hráč dal proste... strelil, dal jasličky De Gheovi, myslím, že to bol v zápase s Newcastlom a tým, že mu dal jasličky, tak vlastne lopta prešla cez De Gheu a ten hráč stále bežal oproti nemu, lebo však logicky, hej, nezastaví a proste De Gheu stál a on do neho nabúral a odpískal penaltu proti United. A čo mal ako ten De Gheu robiť? On chytal strelu, lopta mu prešla cez nohy a proste išla by mimo. A proste on stál, však čo mal, akože uskočiť tomu hráčovi, akože uhnúť sa mu a on do neho nabúral, spadol. Jako on vystrelil, nebo si to prohazoval medzi jeho nohama? On vystrelil a nejako to bolo pomedzi nohy. Ty si to nepamätáš? To bolo akože... Ne, vôbec neviem. Tiež mi to prišlo také, že veľmi, veľmi crazy penalt, akože čo má teraz ten De Gea, akože on do neho nabúra a on čo má tam akože zrobiť, čo on mu neskrižoval tú cestu, vieš. Neviem, ako mne to príde také... Také tie penalty, akože veľmi také zvláštne, doslova. Jako niekdy je to fakt zvláštne. Na jaký zápas sme to teďka koukali? Co to bylo za zápas, jak sme koukali i s Danem? To bylo včera, myslím, nebo předevčírem. Chelsea Spurs. Jo. A tam bylo nejaký rozhodnutí, kdy som byl úplne v prdeli, nebo všichni. Co to bylo? To bylo, myslím, že rozhodnutí proti Tottenhamu. Ta rejska? Já už nevím, co to bylo, ale něco takového, že jsme ten byli fa- úplně ten v šoku. Ten foul Kane'a na Tiaga Silvu? Ne. To bylo něco jiného. Kokos, já teďka si nespomenu, co to bylo. No to je tak jedno, potom ale už něco bol iba, tak... Už byl potom iba šlapák na tu achilovku tam. Ne, ten šlapák určitě ne. A co udělal Kane?
Kane urobil to, že vlastně strkol do Tiaga Silvu, Tiago Silva spadl tou rukou. Ne, to taky nebylo ono, to taky nebylo ono, to bylo taky hraniční, ten šlapák taky ne. A potom tam už nic nebylo, kámo. Ne, kámo, něco tam bylo, já si to nepamatuju, ale vím, že všichni tři jsme vůbec nechápali, jak to tohle nemohlo odpískat. A byla to, kámo, nějaká, jo, už vím. Už vím. Byl to, jo, byl to faul někoho, myslím, že na Azpilicuetu při rohovém kopu. Dyer na Azpilicuetu, ho tam jo, tak ťahal. Jo, jo. Ale on ne, že ho tahal, on ho držel, to byl nomé wrestlingový souboj, kdy on ho držel a jako, že, ale fakt dlouhou dobu ho jako vysloveně držel a absolutně jsem nerozuměl, jak tohle nemohla být penalta, to byl jako extrémní skandál. Tohle, víš, tady u toho, že ty si řekneš, tyho, jako no, jako asi to penalta neměla být, jo, ale je to takový, že dokážeš akceptovat, že je. Ale tady u toho, to je naprostá šílenost, že nebyla. Jako to byl za mě úplný skandál. Já jsem to absolutně nechápal. Já jsem v tom zápase teda přál Tottenhamu. Ale jako když jsem viděl tohle, jak neodpískal, tak jsem tady zase úplně nadával, že jak jsou ty rozhodčí nekonzistentní, že to je úplně tragédie. Ako ty wrestlingové zápasy by mali pískat. Ale to jsme vlastně viděli veľakrát, že někdy se to odpíská a někdy se to absolutně neodpíská. Jo, ale když já chápu, když ho trošku přidrží, ale tady ho fakt, že to byl úplný úlet, jakože to byl úplně masakr, on tam bez zuby nechty ho tam držel úplně, víš, a že to bylo úplně šílený. Jako Souhlasím. Jak tohle nemohla být penalta, absolutně nerozumím. Jako to byl za mě jako mnohem větší šok, než ta penska Liverpoolu. No, jako vím, že by nic neřešila pro Chelsea, jo, ale prostě neodpíská to a ani, že to vlastně to se ani neřešilo s Varkem, to byl pro mě úplný šok, ty vole. Ty víš, že Varko na to ani neupozornilo nic, ty vole, tak nevím, co tam jako dělali, to, nevím, jako vůbec tomu nerozumím. A hlavně oni, jak víš, ty pravidla, jednou byl v Premier League trend, že prostě půl roku tam sotva na ní zafoukala, už byla penalta, jo. Že se nesměl hráči ani dotknout a teď ho tam drží, pomalu s ním hází na zem, ty vole, jak Khabib. A nic, nevadí, jenom dál. Pohoda. Je to pravda. Nekonzistentné. Hlavně s tím ťahaním souhlasím. Mimochodom, teraz mi vyskočila zpráva, že Niklas Zíle opustí definitivně Bayern Mníchov jako volný hráč. Úplně ofiko? Fabrizio Romano. Jako to už jsem viděl. To už jsem viděl během dne tohle. Ale není to úplně, že ofiko ještě. Finál. No je to prostě oznam, že Zíle prostě opustí Bayern. Že se nedohodl. Aha. A že koniec prostě. No že jasný, ale tak furt můžu nabídnout další smlouvu, že jo. Já si myslím, že ta situace podobná Alabovi, že je velká pravděpodobnost, že odejde, ale furt ještě tu smlouvu může podepsat. Nevím, tu je Alaba napisane, nakonec nepodepsal. Tu je napisane, že turn down, jakože, že oni ho asi chceli a on to dal turn down, že on chce odejít. Aspoň já tak chápím z toho, čem to napísali, že okay. Niklas Zíle is prepared to leave FC Bayern as a free agent in the summer, contract extension proposal has been turned down. Čiže predĺženie kontraktu bolo proste akože zamietnuté. Čiže podľa mňa Zile odchádza definitívne. A bude to zrejme smer Chelsea? To možný, očíka, pretože ježka hľadám. Fabrizio Romano, správa. Jo, vidím, no. Čo by mohlo znamenať, že teoreticky by tam mohol ísť Christensen, ale kľudne aj ten Rudiger? Jo, jakože by si je prohodili, jo, ty vole. No tak určitě Bayern bude kupovat nějakého stopera, když jim Zíle odchází. No jasně, no, ale byla by prdel, no, kdyby... A já tomu moc nerozumím, ty jo, ani z pozice Christensena, ani z pozice Zíleho. Tak z pozice Zíleho jsem úplně já šokovaný, že proč ho chce jít preč. To vůbec nechápu, že on tam i hraje pravidelně, že jo? Nerozumím, fakt nerozumím. Navíc je to i Němec, asi fakt chce zkusit jenom něco nového, že možná, víš, si říká, kdy bude lepší možnost než teď. Ale kam, kámo, chceš jít? Půjdeš do Chelsea, kde jako Chelsea jako dobrá, ale oproti Bayernu to prostě není Bayern, že jo? Jako kam se chceš posunout z Bayernu? Tak na druhé straně se podle mě Zíle stále může posunout do Barcelony. No, a to není posun oproti Bayernu za mě, ale no. No, jako nie, ale to ví, jaké má on osobné cíle a prostě Barca je vždycky lákadlo. A keď on je to Němec. Souhlasím. Ale teoreticky, proč by nemohli jít do Barcelony? Akože však Barca nemá, Barca má Araucha, jediného kvalitného stopéra. A decit, to je všetko. Jako samozřejmě, že by mohl úplně v klidu do Barcy, no, jenom jsem prostě bral, že ten Bayern je za mě jako mnohem dál, no.
Tak ako mnohem dál, to sa asi zhodneme, čo v Bayern je proste špička. Ale už keď odchádza, tak akože, no mňa napadne Chelsea, mňa napadne Barcelona. No, to asi nikam inám nepôjde, že jo, to budú tyhle dva. Jo? Inak moc na výber podľa mňa nie je teda. To ne, no, ty vole psali nieco kľúci ze skupiny Bayernu. Nie vôbec. Aspoň čo, nič som nezaregistroval, že by dávali, vôbec, nie. Chváme zeptám. Jo, napíšim. Ale mne to príde tiež také zaujímavé, no ale však na druhú stranu, keď do Chelsea príde nejaký Rudiger, tak prečo nie? No jo, jasný, no ale je to zvláštní prostě, no, že by si takhle prohodili ty stopery zadarmo, jako je to samozřejmě možnost, no, tak v ten moment jako úplně chápu Christensena, že chce do Bayernu, že nepodepíše s Chelsea, pokud může jít do Bayernu, že jo, to je jako velmi jasný, no. Ale ja fakt, v tomto smere ale nechápem Zileho, že prečo on chce odísť. No, to taky, tomu taky nerozumiem. Tomu akože nerozumiem, fakt, akože úprimne tomu nerozumiem, že to by som čakal možno, že ešte keď nerozumiem, že Bayern ho nechce, ani tomu by som moc nerozumel, ale som hotový, že ako, absolútne som nečakal, že sa to stane, popravde. Že prečo by Nemec v takom jeho veku, ktorý pre mňa tam má celkom dobré miesto v týme, celkom by mal opustiť Bayern, že prečo by tam nemal ostať, ako hotový som z toho, no ale kto vie, uvidíme, kam sa teda dostane. Yes. Takže to bol ten Zile, téma naviac. Vermaelen ukončil kariéru, taká informácia iba, 36-ročný obranca naposledný hrával za Vissel Kobe, to je vlastne ten japonský tím, aj napriek tomu pôjde na majstrovstvá sveta, stal sa totiž asistentom Roberta Martineza v belgickej reprezentácii, no a Vermaelen má za sebou bohatú hráčsku kariéru, behom nej pôsobil v Ajaxe, Arsenale, Barcelone, AS Rím a od roku 2019 nastupoval práve za japonský klub Vissel Kobe. Pozdravujeme zbytok partie, a to je vlastne Vertogena s Alderweireldom. To bola za mňa trojica stopérov, proste Vermaelen, Vertogen a Toby Alderweireld, to je proste moja Belgie. A Kompas. Jo, byl tam ešte aj Kompas, to je pravda. Taký trošku nevýrazný kluk. Nevýrazný hodne, tak je plešatý, no. Ne, asi. No každopádne si přečetl mojí tému, takže můžeš rovnou číst další. A čítal jsem to po slovensky nebo po česky? No, jako docela i slovensky jsi to překládal nějak rovnou, nevím, jak jsi to udělal, nechal jsem tě v tom. Hezky. Nechceš si teď vyzkoušet zo slovenčiny do češtiny? Já myslím, že pro diváky bude lepší, když to určitě zkoušet nebudu, ty vole. Dobré. Ancelotti, s Hazardom počítáme na budoucí sezónu. Ježišmária. Áno, je v plánoch na budúcu sezónu. Týmto otázkam dobre rozumiem a snažím sa byť vo svojich odpovediach čo najúprimnejší. V Reále Madrid je fakt, že mimo hry sú hráči, ktorí by mohli hrať za ktorýkoľvek iný tým. To by vymenol niektorých. Toto je však zodpovednosť byť a hrať za Reál Madrid. Fíha. Ty vole, akože čo tam s ním chcú? Akože naposledy mal celkom dobrý zápas a už opäť internety zvlhli. Ale kokos... Kámo, to je celý jenom o tom, že Ancelotti si dobře uvědomuje, že nemá šanci ho prodat. Oni prostě se poučili na Bale'ovi. Oni Bale'a se snažili vystrnat 4 roky a prostě se jim to nepodařilo. A myslím si, že ta situace s Hazardem by byla úplně, ale úplně stejná. Ten plat mu nikdo nedá. On za menší plat hrát nebude. A tak radši zkouší z něho vymáčknout maximum. Smlouvu má jenom do 24, což jako není zas tak hrozný. Tak jako 2 roky s jeho platom, jakože trošku. Jako jo, ale tak víš, co mají dělat. To je, jako jeho nemá šanci jako maximálně, že bys ho někam poslal hostovat, že by ten klub platil třeba 20% platu. To je podle mě jediný, co může dokázat tím. Ale tak jsem, jakože, jako vím, že už to opakujem dlho, ale tak jsem z toho maximálne zrozený, že ako to s Hazardom dopadlo. Pretože borec akože 2,5 roka je v Reále a on tam ešte prakticky nič neukázal. Splnil si sa, no už nemá motivácie. To je celý podľa mňa. Môže ísť hamburgery. Je to tak. Jeho obľúbené. Se španielskou omáčkou. Je nejaká španielská omáčka? No nie, ale mohla by byť. Určite by mohla byť. Neviem, s čím by bola. Neviem. Ale třeba i je.
Možná, no. Každopádne, akože to asi toľko k tomu Hazardovi, že nerozumiem. Jo, to je podľa mňa jenom takový, že kámo, to je, predstav si, že teďka hraješ manažera za Real. To vôbec nemá smysl se snažiť Hazarda prodávať. Stejne víš, že ho nemá šanci prodať. Ani zadarmo. Ani zadarmo ho neprodáš. To je proste nereálny. Tak nejak počítaš, no tak si ho tam necháš do konce tý smlouvy, OK, no tak co mám dělat, no. No. Kto vie, možno príde Newcastle. Ja som ešte behom teraz v januári čítal, že vraj odmietli za neho ponuku. Za koho? Za Hazarda. To sú magoři, ty vole. To by úplne vyvracelo v mojí teórii, že jo? No teraz mi to napadlo, že mi to písal brat, že Real vraj odmietol ponuku Newcastle. Tak ako Newcastle musím říct, že je zajímavá možnosť, no. To jako se musí nechat. Počkaj, je to správa spred 8 dní, si to nepísal ani nejaký Fabrizio alebo niečo, ale akože je to na viacerých zdrojoch, nič také seriózne. Ale viaceré zdroje uvádzajú, že španielské médiá udávajú, že Real Madrid prijal ponuku za 41 miliónov, ale že hráč nechce odísť. Za 41 miliónov? Jo. To sú plázni, ten Newcastle, ty vole. Dá 40 miliónov, no to sú šílenci úplný, ty vole. Masakr. Jo, akože vravím, že nie sú to nejaké overené správy, ale teraz som si to povedal úplne, že mi to brat posielal, že niekde to dávali, neviem, či aj Marka to nedával, alebo kto, že vraj prijali ponuku za Hazard, ale že Hazard nechce odísť. No tak prakticky tak to už potvrdzuje tu ale moji teórii, no, že proste je neprodejnej. No. A podľa mňa i z toho dôvodu, že oni mu nemôžu dát ten plat, co má v Reálu, že jo. Ani Newcastle mu nemôže dát ten plat. On je fakt jako neuvěřitelně dobře placený. On by byl podle mě nejlíp placený hráč Premier League, ne? Tak ale za 43 miliónov? Kámo, tak to by som toho Hazarda akože napakoval, by som ho normálne, by som ho zbalil. No jasne, a tak v Reálu to podle mě by to i udělali velmi rádi, ale prostě potom taky ten klub se musí dohodnout s Hazardem na smlouvě, že jo? A proč on by měl chtít míň? Nemá důvod, má smlouvu na 2,5 roku. A možno na smlouvu ani nedošlo. Možná chce být v Španělsku, chillovat si. No, možná, nebo víš, že nechce do Newcastle, kde tam bude bojovat někde. I příští rok prostě bude bojovat někde ostře tabulky, že jo? No právě, že to možná není o penězích, ale o nějaké prestíži a podobně. No právě, jakože to je taky možný, že nechce si přiznat takový to, že spadl na nižší úroveň, no. Že si furt říká, hej, furt jsem hráč Realu Madrid, že jo? No právě, ťažko povedať. Jako vravím, správy to nejsou moc akože relevantné, ale najdete je to na viacerých stránkach teda, že údajne to teda Real prijal, ale že Hazard odmietol teda odísť. No, to bolo dosť zaujímavé teda. No, to je ono. Další posila Barcelony. Levý obránce Nicolas Tagliafico usiluje o to, aby příští týden se připojil k Barceloně. A jak chce hráče prodat, zatímco Barca uvažuje pouze o hostování. Tagliafico se chce k Barce připojit co nejdříve. Příští týden bude klíčový, řekl Fabrizio Romano. Jakoby asi to dává smysl, levý back na lavičku je potřeba, je tam jenom Alba. Dává to smysl. To je asi všechno. Tagliafico jinak, nevím jestli furt ještě nenastupuje, ale jednu chvíli dokonce ztratil místo v základu Ajaxu. Nevím jestli už ho získal zpátky, ale pravděpodobně asi ne, když se tam uvažuje hostování. Základ na 11 má iba 10% zápasů v Eredivisie. No, takže evidentně jako ho tam furt nezískal. A pro Barsu hráš na rozšíření kádru na lavičku asi jako OK, why not. Ale iba na hostování, no aký zmysel by to malo okupovat 29-ročného hráča? No jasně, to určitě. Ako na lavičku by som ho zobral, nemám s tým absolútne žádný problém na to pol roka. Yes. Jo, ako cover za albu alebo niečo, ale ako ja by som ho tiež nekupoval, ty vole. To ako ja taky asi ne, no. Jedině tak, že proste dostal by půl roku a kdyby v tom půl roku hrál fakt nejak brutálne dobře, tak asi jo, že on by stál, kámo,
fakt málo, on by stál ve třeba 6-7 milionů. Že jo? A to je zase ta koncepcia, 30-ročný back, ako v auguste bude mať 30, ty vole, akože koľko tí beci akože vydržia. No jasne, no. Ty vole, je ako... to, je, hele, je to tak, záleží jasne, samozrejme, že vždycky budeš preferovať niekoho mladšieho, zvlášť když Albovi je tolik, kolik mu je. No, no však práve, vieš, a ide o to, že Barca musí podľa mňa urobiť čím menej nákupov dobrých, ako brata Grafika, minúť na neho možno iba smiešných 15 miliónov, ale proste jeho za 2 roky už nepredajú ani za také prachy. Jo. A proste zase budú musieť hľadať ďalšieho. Nie, je to tak, súhlasím. Súhlasím s tým, máš pravdu, určite. Je to tak. Je to tak. Ale na hostovaní by to bolo v klidu. Na hostovaní, jasné, tak ja by... Klidne i na hostovaní rok a púl, akože. Alebo na hostovaní z obcí, ako si povedal ty, že kľudne, ale zase ďalšia sezóna, ty vole, Alba, tak Grafiku na ľavej strane, no ako, neviem, no. Možno ako nejaké oddialenie problémov, že proste nemáme až tak veľa prachov, musíme riešiť stopérov, útočníka, tak to aspoň pokrieme tým Tagliafikom, možno takto na to pozerajú. Třeba a dúfať, že si niekto objeví v akadémii medzi tým. No, tak akože možno takýto plán urobiť. Zase ja sa na to pozerám tak, že Tagliafiko bude stať, neviem tomu, 15 miliónov. A tak zase... to je už je moc, to je úlet, že jo, to je přestřel úplnej. To je, si bude stát tolik, tak je to úplný nesmysl. A koľko bude ťa bude stáť? Tak on reálne nehraje a on má smlouvu, myslím, že jenom na do 23. Takže podľa mňa ako více k 10 stát nebude. Tak bude stáť 10. Tak prečo by 7, 8, nieco takového. Myslíš? Tak, protože, tak stejne k Ajaxu nehraje, to je první vec. A druhá, že mu končí brzo smlouva. Takže ho prodaj aspoň za 8, než aby ho pak měli pouštět zadarmo. Ako možno, asi. Víš, kdyby byl v základu, tak si řeknu, hej, tak si ho radši necháme ten rok a ještě tam dohraje. Ale takhle, jakože víš, že na co tam budou mít na lavice. Radši ho z peněží dostanu nějakých 7-8 milionů, budou spokojený. A... No, tak možno za tých 8 by to až taký prúser nebol pre tú Barsu, no. Možno. Je to tak. Poď Pepíka. Tak to je naša obľúbená téma. Predloží Guardiola zmluvu. Guardiola, nie som človek, ktorý by premýšľal o budúcnosti, keď má platnú zmluvu v klube. V Manchestri sa cítim dobre a pohodlne. Uvidíme, čo sa stane po sezóne. Rozhodnutie bude v prvom rade na klube, pretože moje stanovisko sa nemení. Bude záležať na tom, ako sa klub cíti a či má záujem o moje pretrvávanie. Simon Mulock povedal. Manchester City verí, že Pep Guardiola nebude mať problém predĺžiť zmluvu v klube, aby si vybudoval dynastiu na severe Anglicka. Vedenie klubu má veľkú dôveru v prácu, ktorú odvádza Pep Guardiola a jeho zotrvanie v Manchestri bude prevažne jeho rozhodnutím. Simon Mulock, predpokladám, že je nejaký novinár teda. Asi jo. Tak Guardiola sa riešil, že vlastne najprv, že sa moc nepredpokladalo, že ten kontrakt bude predlžovať, ale teraz tie rozhovory, ešte Dan nám to spomínal včera, nie, že asi tento myslel rozhovor, že možno nakoniec to ešte ten Pepek predlží, tý vole. A my budeme preklínať a budeme v prdeli úplne. Kokos, ako jo, no. Jako ja si zase říkam, že United sú v takových hovnech, že nám to vlastne môže byť úplne jedno, pretože jako City si jedou úplne ako inou úroveň než United. Ale na druhou stranu zase je nejaký očekávanie, že třeba za 3 roky už by to mohlo byť lepší. A když tam furt uvidíme Pepka, tak to už tak jako pozitivní není, no. Budu stále nechytateľný. No práve, no. A za mňa je to práve, budeme robiť práve podcast o City najbližšie, ale... Len chcem ako tak povedať, že ono, ja som to vlastne vtedy, keď sme to rozprávali off stream, tak povedal tú myšlienku, že City pred Pepom bolo poraziteľné. Fakt bolo. A až Pep z toho urobil farmárskú lígu a až Pep z toho urobil nezastaviteľnú mašinu. A možno práve to, keby Pep odišiel, tak kto vie, možno by sa tam tá generácia ešte hráčov držala. Ale kto naviaže na Pepovú prácu, kto bude tak takticky dokonalý, a kto bude robiť také nákupy, ktoré budú vždycky vychádzať. Že, ako, možno to pôjde. Ja nevravím, že nie. Nevravím, že to celé stojí na Guardiolovi. Ale určite na tom veľkú zásluhu aj on. A Guardiola odíde a možno sa tak postupne trošku že zrúti, že aj ten cyklus City sa konečne po tých x rokoch konečne preruší. Pretože už tam príde nejaký manažer, ktorý nie je tak dokonalý, ako je Guardiola.
Čiže já jako... A hlavně jít trénovat po Guardiolovi musí být hrozný. No právě. Čiže... Ako úprimne, ako keď sa to pozerám z fanúšika United, tak poviem pre Boha, nech nepredlží kontrakt, pretože to City bude dominantné a nebude chytateľné. Keď sa na to pozerám zase ako taký, že všeobecný fanúšik, tak zase Guardiola v Premier League, ak však vidíme, čo tam vystrája, tak to je radosť pozerať, nejak nezaujato. A možno tak z toho pohľadu nášho rozkecáno, by ma práve strašne zaujímalo to, že keby Guardiola odišiel, že aké kroky by sa diali v City. Či už jo, s výberom, to mne taky. No práve, či už s výberom manažéra, s výberom prestupov, s novou taktikou, celkovo s tým, ako by to vyzeralo po ňom, neviem, o rok, o dva. To sú veci, ktoré by tak akože v tých našich debatách často zaznievajú, že to by ma zaujímalo, poviem to takto, že čo bude zo City, keď Guardiola fakt odíde, tak toto by nám možno tak povedal otázku, že bolo to City fakt o Guardiolovi z veľkej časti, alebo že fakt sú tak šikovní v tom vedení ľudia, že nebolo to iba o ňom. Že každý scenár má niečo do seba. Ten fanúšikovský, to srdce United hovorí pre Boha, nech odíde a máme pokoj. Ale yes. Zaujíma to aj z toho pohľadu, že čo v tom City ďalej teda. No. To isté platí inak pre Liverpool. Klopp. Vieme, čo bol Liverpool pred Kloppom s výnimkou jednej sezóny Rodgersa a čo je teraz? Mm-hmm. Jo, tam jako u Liverpoolu jsem tam jsem až skoro přesvědčený, že to je o Kloppovi. Nebo ne až, ale jsem přesvědčený, že to je o Kloppovi. On to tam celý vybudoval. Jde to. A jakože já si myslím, že potom, co odejde Klopp, tak Liverpool jako nečekají hezký časy. Ale u City tam je to pro mě otazník, no, že já furt to vedení City hodnotím hrozně moc vysoko dlouhodobě. A teďka otázka, je to jenom kvůli tomu Pepkovi nebo není, no, to uvidíme teprve. Ale v Liverpoolu to podle mě je prostě Kloppíňo a jeho projekt, nemyslím si, že je to nějaký velký projekt vedení a tak dále. V tom City mi furt přijde, že tam dělají hrozně moc věcí dobře. Víš, i po marketingové stránce, i po stránce zlepšování infrastruktury klubu a tak dále, že to jsou i věci, na které už Pepek jako nemá dosah a ty tam taky dělají jako skvěle. Takže za mě City fakt jako klub funguje. Do tohoto City Group? No, to těž právě. Obdivujeme aj ty kluby rozmístěné po Evropě a tak. Přesně, tam je hrozně moc dobrých rozhodnutí, že já si říkám, to nemůže být jenom o Pepkovi. Ale jako doufám samozřejmě, že je. Ale je tam hrozně moc jako pozitivních věcí, zatímco v Liverpoolu je to fakt o tom, hej, je tam Klopp a hrajem dobře. A tím to pro mě končí. No, len právě to jsem chcel povedať, že pro Liverpool by bylo, jakože samozřejmě teraz opět predbieháme veľa a hej, že my nevíme, co se stane, možno Klopp bude dalších 5 rokov v Liverpoole, ale my tak rádi tak trochu ideme do budúcnosti a tam by to bolo veľmi zaujímavé, že keby im vlastne, neviem, Klopp má 23 tiež kontrakt? Myslím, že 24 nakonec, ale ja si teďka nejsem istý. Ja myslím, že som minule práve říkal 23 a že sme koukali a má 24. Je to možné, ale ono by to bolo pre Liverpool dosť nešťastné, keby nejako celá tá generácia, poviem to, Van Dijka, Maného, Salaha, ak zotrvá, možno ešte Hendersona, nejako odišla spolu s Kloppom nejako akože naraz, alebo v priebehu roka. Toto môže byť akože poriadne bolestivé. A my to už vravíme trošku dlhšie, vlastne sa to už je trošku udialo s tým Žotom, ale že také trošku takéto pomaličké nahradzovanie by sa tam mohlo teda diať. Pretože keď ti odíde proste Van Dijk, keď ti odíde Salah, Mané, Firmino, Henderson a ďalší hráči zo základu plus Klopp, tak je to citeľné podľa mňa a ten Liverpool by nemusel dopadnúť dobre. A ešte poznámka, bude ma strašne zaujímať, kto to prevezme po Kloppovi a kto dokáže s takým rozpočtom, ako má Liverpool, ktorý tam vlastne utratil možno iba v jednom roku nejaké šialené prachy, a dovtedy proste Klopp varí z vody a varí úžasne. Akože kto toto zvládne, tak akože ja som brutálne zvedavý. Taky. Pretože... Tam proste on to teďka ničí s Chamberlainom, kámo. No práve. Ako Chamberlain chcel celkom raketu, ale vieme, že aký hráč je to posledné 2 roky. Jo, a proste tam hrajú proste taký hra. No.
Neviem, no proste však on z Matipa zrobil najlepšieho stopera ligy aktuálne. Crazy, no. To z Hendersona, ktorý všichni vyhazovali, to je tak je teďka jeden z najlepších záležníků. No práve, však to je úplne akože totálne, totálne v prdeli, akože čo on tam dokázal vybudovať, takže akože zaujímavé ma, že kto príde po Klopovi do Liverpoolu a kto tam bude robiť za tak málo, tak veľa, pretože neočakávam najbližšej dobe, že by sa nejako vedenie Liverpoolu zmenilo. Taky o tom pochybuju, no. Taky si to nemyslím, to jako asi těžko, no. No a už si to uvidíme, uvidíme, co ten Pepek, jako zatím je furt ještě dlouhá doba, že jo. A tak mi rádi tak uvažujeme. Já si prostě myslím, že on chce vyhrát tu Ligu mistrů. On pokud vyhrá Ligu mistrů, tak skončí v City. Ale já si myslím, že on nechce odejít s tím, že by nevyhrál Ligu mistrů. Takže Pepek 2083. No, jako uvidíme, no. Humor. Mm. Ja vždycky vravím, že si ty vyhrali Ligu majstrov. Snáď nie. Pod ten Lyon. Myslíš? Myslíš, že vyhrajú City pod Guardiolou Ligu mistrov? Tak akože každý rok, keď robím nejaké predikcie, alebo sa o tom bavíme, tak proste ti je akože doslova chujovo povedať, že City nie je najväčší favorit. Jo, ale pretože zároveň, ako vznap, ja třeba úplne v klidu řeknu, že nevyhrajú letos. Ani letos. Ne, já jsem o tom přesvědčený, to s Debou, že i kdyby to mělo být na penalty ve finále, tak prostě to skurví. Ty volka. Jakože já vím, že jsou nabitý jak svině, ale já jim prostě, já prostě čekám, že přijde nějaký zápas a v nějakém zápase to prostě dojebou. No je padne blbej gol, nějaký roh, nějaký špatný jako výkon já, zrovna, já už, to zavře. Já už si na druhé straně vždycky hovorím, že už tak sú blízko, tak dlho, že už to raz proste padnúť musí, kámo, s tou kvalitou, ktorú majú. Chceš sásku? Počkaj, ale jakú sásku? No, akože, že si ty vyhrali Ligu mistrov. O, do toho ešte nechcem ísť, kámo. To je skoro. Okay. Možno štvrťfinále. OK, tak štvrťfinále, kámo, oni majú aj nejaký úplný tragédie teďka v 8. finále, že majú easy loss práve. Ja viem, že majú, ale tak možno tá forma, možno loss, alebo možno po prvom zápase, alebo nejako takto, ale ešte je skoro, kámo, ešte nie ani február. Ale za mňa proste, keby mám teraz povedať, že povedz favorita, tak City proste je favorit najväčší za mňa. Jo, za mňa Bayern. Bayern? Mhm. Ty vole. Za mňa Bayern proste by vyřadil City. Strašne chceme toto inak, že by sa Bayern stretol zo City. Kámo, to je môj nejvíc. A ja chcem, to bolo na dvoj zápas, nejenom na jeden. Nechci ve finále. Ja chci na dvoj zápas. To je jedno, štvrtfinále, semifinále, to je jedno, ale chci na dvoj zápas. A stream Štěpán versus Dan. Jo. Kokos, ešte, že nejsem Dan, ty vole. Kámo. Hele, ako na streame sa fakt teším. Ja sa fakt teším na vyřazovací časť Ligy mistrů a na streamy. To je prdel. To bude hrozná prdel. Akurát, no, tie zápasy tam ešte v tom štvrťfinále nie sú až také zaujímavé, teda. V 8. finále, myslíš? V 8. finále, teda. No, tak 8. finále asi ani dávať nebudeme, akože to dáme maximálne. Tam je Real Atletico a Real PSG. Decid. Možno Liverpool, Inter. Tak teoreticky, jo, no vidíš, tak ako máme tam nejaký zápas. Liverpool, Inter, Real, Paříž. United Atletico asi, to asi jako ty nechci, kámo. Vole, to bude pain. To budeme asi nadávat iba tak off stream. Ne, to asi. Já budu jenom nadávat a to já takhle nechci. A to je, kámo, asi United asi ty vole vynechám z těch streamů, protože víš, jak já vždycky, znáš mě. Já těž asi. Já jsem fakt nervák, kámo, u toho, takže United asi z těch streamů chci vynechat. Pokud to fakt nebude nějaký, jakože, že by nějakým zázrakem se dostali třeba do semifinále, tak tam samozřejmě už to pak pustíme. A i do čtvrtfinále možno, kámo. United Bayern čtvrtfinále. No ne, kámo, já nechci, vole, tak rád dostanem bídu a budu nasranej. Ale to by byla prdla, kámo. Ale když si můžem volat, ale nechci to asi streamovat, protože já tam budu akorát pičovat celou dobu. Ale proč, tak možná jich preválcujeme. No, jasně, to už jsem určitě, no. No, ale já se stejně zase nechám přemluvit, já se znám, vole, vždycky pak ty vole, řekneme předtím za. A říkám, tak to dáme, vole, tak pojďme. Ale teďka, když jako jsem čistě jako pragmatický a přemýšlím hlavou, tak říkám, že ne, že United streamovat nechci. Jiný zápasy, jako, ale jiný zápasy určitě jo, takže ten Real Paříž bychom mohli dát a Inter Liverpool. No. Že ty ligový zápasy podle mě nemá moc smysl jako streamovat, že to je furt tak dokola.
Ale ta Liga mistrů, kde už je to vypjatý, tak je tam sranda. No, to je velká sranda, no. Je to tak. Pod Liona. Lyon odmítá pustit Emersona. Lyon odmítl 3 nabídky Chelsea za Emersona, chtějí si ho ponechat do konce sezóny a nepřijmou kompenzaci ve výši 4 milionů euro. Thomas Tuchel by chtěl Emersona zpět v Chelsea, ale zatím to vypadá obtížně. Chelsea projevila zájem o levého beka Stuttgartu Borna Sosu, o kterého se zajímá také Inter Milan. Německý celek si ho cení na 30 milionů euro. Hrozně cením, že tam chtějí nějakého Sosu, ale koupit za 30, ale Dýně byl za 30 drahej. Výborný, ty vole. Za 25. To je jakože... Nevím, podle mě to dojebali prostě s tím Dýněm, no. To je můj pohled. Je to možné, ale jinak zase Borna Sosa minulou sezónu patril k nejlepším novým bekům německé ligy. Jo, kámo, ale Dýně, vole, prostě... Dýně, máš jistotu kvality. Víš, ten Sosa může být dobrý, nemusí, neříkám, že je špatný, může být jako dobrý, třeba se prosadí, třeba bude skvělej, ale u toho Dýněho máš prostě jistotu kvality. On už několik let v Premier League patří mezi nejlepší levý beky. Teďka přišel do Aston Villa a zase od prvního zápasu tom řádí. Mm-hmm. Jako jo, je to pravda, no. Ale zase nevidím do toho detailně, že kto vie, možno no ani Dýně možno nesel tu pozíciu za Chilwellom. Otázka, no, nevím. Otázka, no, ťažko. No, to otázka. Ale spíš, kámo, jak by si se ty rozhodl v situaci Lyonu? Pustil by si toho Emersona Palmeiriho za ty 4 miliony, kdyby ti dal Chelsea? Určitě ne. Ne, jo? Ne. Hmm. Tak potřebuje zháňat náhradu, kámo. Já vím, ale... A pokud vím, tak oni tam mají opciu na 8 miliónov za toho Emersona. Jo, takhle oni mají opci. No, aha. Čo já vím, tak to je hlavně ten problém. Aha, no tak to hodně mění. No ale taky důležitý je, že on musí Emerson souhlasit, to, jakože jo. Oni tu opci můžou uplatnit, ale pak je otázka, jestli Emerson podepíše smlouvu. A jsme tak písali 19. že mala by být... Ale on je 11. až. Že okolo 13, alebo kolko milionů by mala být ta opcia. Jo, sorry, jenom ještě k tomu dodám. Oni jsou sice 11., ale když vyhrajou dohrávku, tak jsou 4. No. Takže... Pátý jsou. Ale jako bod na 4. místo prostě, no. Čiže prečo by mali dávat jakože im hráče za 4 milióny, keď oni na něho mají opciu, pokud vím, tak Emerson tam hrá základ. Myslím, jo, že pravidelný. A prečo by ho mali v januári púšťať za 4, keď ho môžu kúpiť za nejakých 13, či koľko tam majú, sú s ním zrejme spokojní. A kúpiť v januári, teraz akože koho kúpia v januári? Ne, hele jo, tak to je ako v momente, kdy tam je ta obce, tak to som, ja som práve nevedel o tý obci. To vôbec sa Fabricio sa ani nezmínil. Aj keby ta opcia tam nebola, kámo, tak ty musíš dať niekoho iného. A teraz máš beka, s ktorým si akože spokojný, s ktorým ti to ide, máš tam skoro hrá každý zápas, tak asi je to OK. A teraz ty prídeš v januári, vidíme, čo sa deje Newcastle, im nechcú predávať hráčov za 45 miliónov, ty kokso. A teraz koho kúpili on? Akože bojujú o Ligu majstrov, ako si povedal, že sú pomerne blízko toho 4. miesta a oni sa zdajú svojho number one ľavého beka len preto, že by šiel do Chelsea, dostanú 4 milióny, ale oni čo s tými 4 miliónmi zrobia? No to akože... Ako nic, no. Ako nič s tým nezrobia, absolútne, takže... Ja Lyonu absolútne rozumiem, že ho nechcú pustiť. Za mňa je to logický ťah teda. Yes, pod tomhle vysvetlení s tobou souhlasím, Vlko. Dneska seš veľmi argumentačne pripravený, chválem. Ja som stále argumentačne pripravený. Jo, to jo, ale tak väčšinou, akože tak ako víš, že každý má svoj názor a nejak to řešíme. A dneska kluku 2-0 jednoznačne. Souhlasím znova. Kde bola ta 1-0? O, nevím, ale něco na začátku si pamatuju, že jsem měl trošku jiný názor a pak jsem souhlasil. Jakože pak jsem řekl, je to tak, po tom, co jsi mi řekl, tvoje argumentační výstřelky. Že výstřelky? Jo. Chválím. Pojď. Zase já, jo. Jak zás, která jsem šel já. Skoro. Ne, to jsem četl já. Aha, ok. O Calverta Lewina stojí West Ham. No to je prostě nějaká nepodložená spekulace, takže... Od BBC, no. Ale. No, jako ve zkratce, že se o něj zajímá West Ham. Počuval náš minulý podcast, no.
No, asi. Taky prvé jsme to říkali. No, ale jako samozřejmě smysl by to dávalo. Otázka, jestli by to dávalo smysl pro Calverta. Vidíme, co teďka dělají s Declanem, že ho prostě nechtějí vůbec pustit ani za šílený prachy, takže otázka, jestli by to Declanovi vůbec za to stálo, jestli by jak pro něj nebylo lepší. Víc za 150 byla, že ho pustí, ale to je normální cena. No, za 150, to je super. Kopí jediný United, to jsou taky retardi. Ale nikdo jiný ho potom jako nemá šanci koupit, víš, že prostě do čeho zjede, prakticky do jakéhokoliv klubu jiného než United a Newcastle je neprodatelný. A to by se Declanovi páčit nemuselo. To ne. A mal by nad tým uvažovať, že kariéru má iba jednu a že ju nemal by ju chcieť stráviť iba po West Hame. Je to tak? Harry Kane by mohol vyučovať tohle. Harry Kane by měl chodiť po tých, po vysokých školách. A vyučovať, ako nepodpisovať bláznivé kontrakty? Přesne tak. Jak sa neupsat niekde, kde nechceš? Alebo sa nenechať zlákať emóciami o... finále Ligy majstrov. Přesně tak. No, jako nenechat se zlákat aktuální situací a nepodepisovat zbytečně dlouhodobé věci. A nebo takhle, líp si promyslet něco, než to podepíšeš. Co, zvlášť rozhodnutí, co tě zavážou na několik let dopředu. Na 6. Konkrétně. Zvlášť, když jsi mistr ve svém oboru. Veď? To bolo pekne povedané. Tomu ver. Poď, Ronská City, naše obľúbené téma. Cristiano Ronaldo chcel rokovať s Manchesterom City o potenciálnom prestupe, ale vedenie klubu nemalo príliš záujem o Ronaldov príchod. Manchester City nechcel finančne investovať do Ronalda a nemohol mu zaručiť hernú vyťaženosť, ktorú Ronaldo požadoval. Podľa zdrojov z Turína sa Ronaldo rozhodol oznámiť spoluhráčom v Juventuse, že podpíše zmluvu v Man City, avšak vedenie klubu nemalo extra záujem o tento prestup. Zdroj The Athletic. To je podľa mňa pičovina. Ako finančne investovať mi príde akože mega akože prdel. Sorry. Pretože kúpiť Ronaldo za 15 miliónov, to je investícia s takou návratnosťou, že proste berieš. Jo. Akože... Ale ten plát jako velký. Ale já si spíš myslím, že oni ho prostě chtěli jakož... dostat jako zadarmo skrz jako nějaký, protože je rozdíl dostat Ronaldo zadarmo a koupit toho Ronaldo. Vím, že i za 15, ale prostě kdyby ho dostal zadarmo, tak by to mohl být jako jeden, já věřím tomu, že on by v City jako bojoval o nejlepšího střelce ligy. Takže víš, že by to mohl být takový ten... Kámo, za 15. Češnička. Za 15... To neváhaš. Samozřejmě já bych samozřejmě taky jako po něm šel. To neváhaš, absolutně, čo je 15 miliónov. Hen za Griliša 120, Ferana predali za 60 či koľko, čo je 15 miliónov pre City. To je jako absolútna blbosť, proste musí z ľavého vrecka proste vytasiť. Ako chápal by som možno, že ho nechcú skrz, neviem, že vek, alebo niečo, že im tam nepasuje herný štýl, alebo nie, tak si poviem, že OK. A tak máš hlavne ten plát, že jo, ten plát by bol proste... No a plát je aký? A že ti nepasuje, je úplný nesmysl, proste. Ja viem, ale akože, to by som skôr to akože pochopil, ale nepochopil by som akože finančne investovať do Ronalda. Však teraz mali výborné čísla, čo sa týka marketingu, budeme to riešiť v podcaste o City a s Ronskom by mali ešte dvakrát väčšie čísla. Kokos, tak to by ako úplne vybouchlo. Takže hovoriť o Ronaldovi, že to je zlá investícia, je proste totálny nezmysel. Totálny bullshit. Čiže ja by som viac pochopil skôr tie blbé keci, že herný štýl, niečo, vek a takéto veci, ako rozprávať Ronaldovi, že sa ti investične nevyplatí. Keď to mám takto akože zjednodušiť to, čo tam oni napísali. Môj teda názor. A čo tam je? Ako nezaujímať sa o Ronalda, sorry. Dokazuje to teraz, dokazuje to celú kariéru. Je to proste mašina. Je to tak. Takže, tiež, akože úplne tomu potom nerozumiem, že ako teda mohli podpísať a že ho nechceli, tak popravde City urobilo blbosť za mňa. No, ja si spíš myslím, že tam možná prišli nejaký problémy ako v tých jednáních, víš, že možná otázka je, jestli ho chtiel třeba Pepek, víš, třeba proste Pepek ho nechtiel, že víš, protože vem si, když to řeknu blbě, tak vyhrát Ligu mistrů z Ronalda není takovej flex. Nebo
Kámo, ale jako ty si ho nikdy nevyhrál. Chceš ju vyhrát. To je práve ďalší argument, ktorý som chcel. Ale oni vyhrál v Barcelone, že jo? A práve vyhrali s Messim. Ale Roncek, jo, ale kámo, City nevyhralo, kámo. Už sú tu 12 rokov na scéne, 10 rokov sú absolútny top. Nevyhrali Ligu majstrov. No, ale je to takový, že kámo, kdyby vyhrali tú Ligu mistrů, tak si to proste dáva za zásluhy Ronaldovi. No to je jedno, kámo. No a čo? Oni ju potrebujú vyhrať, kámo. No ale Pepek je taký egoista, vole, víš co. Ale, kámo. Kámo si videl, co dělal se Zlatanem, to proste... Chceš vyhrať Ligu majstrov, robíš všetko preto, aby si ju vyhral a neriešiš ego proste. Boom, Ronaldo, 15 miliónov, 5000 plát. Ja si myslím, že on proste Pepek zrovna to, že je... Že on prostě má rád takovýto legacy a tyhle všechny věci a i když to nikde nepřizná, všude říká, že ne, tak to tak podle mě je. No. Nevím, prostě já bych se nepýtal, chceš Ronalda, nechceš, je mi to jedno, Ronaldo přijde, decid, koniec, nevyhrali jsme nikdy Ligu majstrov, možno ji zase nevyhráme a s Ronaldom je šanca dvakrát väčšia, here we go, 15 miliónov na stol, neriešim, kámo. Fakt ako, keď chceš a je tvojim primárnym cieľom, poviem to rovno, pre City je asi Liga majstrov. Lebo keď nevyhrajú jeden rok Ligu, tak OK, povie si, nevyhrali Ligu. Ale keby hrali Ligu majstrov, tak sa z toho dosť dlho žije a proste City ju nikdy nevyhrali. Že za mňa primárny cieľ City je asi Liga majstrov už. Jo, nie, že by Liga nebola dôležitá, ale proste už sú tak veľkým klubom, že už si zaslúžia tú Ligu majstrov. A proste s Ronaldom tá Liga majstrov je fakt o dva kroky bližšie, alebo o tri. Už si automaticky v semifinále. V Juventusu by nesouhlasili. Tam no ani, akože to nebude plakať ani na United, ale chápeš, City by už bola automaticky v semifinále. No jasne, no. Takže ja věřím tomu, že on v těch důležitých zápasech by to prostě rozhodl. A kámo, kdyby byl s Ronaldo v City, tak je považuji za hlavní favority, no. To jako určitě. Tak já je bez Ronaldo. S Ronaldo by som jim tu asi už dával rovno. Jako jo, City jako s Ronaldem, to by bylo fakt mar, to by bylo nesmysl, to by bylo až hnus, humus. Chvála Bohu, že kazí DNA v United. Ne, asi je to tak, ještě, že kazí DNA nám a nekazí DNA v City, protože nechtěl bych, aby kazil DNA v City a pak tam běhal s ušatým pohárem. No právě. Takže my jsme rádi, že kazí DNA u nás, no. Jo, já jsem spokojený. Čím vlastně můžeme přijít přímo k té 12. téme? Je to zase taká komplexná téma u United, je tam o to, že podľa dnešných správ teda Martial sa pred pol hodinou alebo hodinkou dohodol so Sevillou, už sa tam majú riešiť iba nejaké veci medzi klubami, takže Martial odchádza na hosťovanie do Sevilly, nevie sa teda, či tam bude opcia alebo nebude, ja som čítal, že je to iba loan, takže neviem, teda hosťovačka, takže to je prvá zásadná vec. Druhá vec, Newcastle sa snaží získať Lingarda. Opäť sa o to snažia. Dôležitá vec, o ktorú tam ide, je tá, že ponúkajú 10 miliónov, ale má ísť iba hosťovanie. To znamená, že vlastne Lingard by sa po hosťovaní vrátil do United, ale hneď by mu skončil kontrakt. Čím by sa vlastne zamedzilo tomu, že Lingard by šiel do druhej ligy a že by za neho nejaký iný klub musel vyplácať Newcastle nejakú čiastku. To znamená, že Lingard by bol pol roka v Newcastle. Buď anebo by to bylo s opcí, že když prostě se stoupí, tak bude za free. Jo, ale hovorilo sa hlavne teda o hosťovaní, že vlastne Lingard pôjde nám na pol roka, možno my zostúpia, ostane tam a keď zostúpia, tak Lingardovi proste vyprší hosťovačka, vyprší mu kontrakt a hľadá si nový klub. Yes. Čo je pre neho podľa mňa ideálne. Pro Lingarda výborná situácia. Pro Lingarda výborná situácia, pretože on aký by podpísal kontrakt dlhodobý, tak určite by tam bola nejaká výkupka, ale zase musíš hľadať klub, ktorý za teba bude niečo musieť zaplatiť a všetci vedia, že teraz za neho nemusia platiť prakticky nič, ako chcú podpísať zadarmo. Čiže trošku by sa mu možno sťažila situácia, takže pre Lingarda úplne ideálne. A čo sa týka tej ceny, tak Fabrizio písal, že má Newcastle ponúkať 10 miliónov za tú hosťovačku. Na pôročnú hosťovačku 10 miliónov. No ako je to úplný masakr, no ale ako Lingard je kámo brutálne zvedne. To je ako to pro ne bude. Kámo, ale 10 miliónov, to je v prdeli kámo. No je to, ale tak oni potrebujú nutne niekoho, tak kámo dali 20 za Vuda. Dali 20 za Vuda, ktorý bude úplne k hovnu. Tak ako dát, víš, že púlku za Lingarda je za mne úplne v pohode, i když to bude jenom na pôl roku. Ja vím, že je to úlet, je to šílená částka a tak dále. Ale kámo, vem si, aký impact měl prostě ve West Hamu, že jo? No jasné. Kdyby měl takovýhle impact i v Newcastle, tak je zachrání on sám. Jo, to je pravda. To je pravda. Čiže
To je vlastne nejaká taká druhá časť, že Newcastle sa zaujíma teda o Lingarda. Je to veľká šanca, že to klapne. Dneska dával Rangnick, že vlastne on sa do tých prestupov nestará a že vlastne Wegene mu dá vedieť, až keď sa to nejako pohne. Mm-hmm. Čiže to je Lingard a údajne bolo umožnené ešte odísť aj Deanovi Hendersonovi a Donny van de Beekovi na hosťovania. Konečne. Čiže to je ďalšia dvojica hráčov, ktorá opustí klub a zrazu zistíme, že odišli nám, alebo že odídu nám možno v januári 4 hráči. Jo. A to je dosť veľa. A proste aj tak tam stále bude mať to hrať. To znamená, že tá šírka kádru bola nezmyselne veľká. Povedal by som až prehnane. To Solskjaer ešte nechcel pustiť ani Daniela Jamesa. Takže ono na jednej strane široký káder je mať dobré. Na druhú stranu, keď tým hráčom nedávaš priestor, viď Donny, viď Jesse, viď niektorí iní futbalisti, tak potom ti tam vzniká práve ten problém s tou situáciou v kabíne. Mm-hmm. Čiže treba to trošku lepšie manažovať. Nejako, že Solskjaer chce mať 30 hráčov so skúsenosťami za tímom, hej? A hrajú 13. Takže za mňa... Pokud rotuješ, tak je to v pohode. Pokud ale hraješ... ani tu 30 nemôžeš rotovať. Stále mám posledný strašne veľa hráčov. No tak, ale 30 hráčov. Ono, kámo, podľa mňa, kdyby odešiel Mars... Jakože za mňa takhle, Donny i Lingard vôbec nemuseli odcházať a mohli pravidelne hrát. V naprostém klidu. Problém byl, že vůbec nehráli. Že prostě ani nedostali ty šance a to mohli a to bylo jenom kvůli tomu, že se přetěžovali ostatní hráči. Tak samozřejmě určitě nějaké minutky dostat mohli, ale zase musíme chápat, že prostě v některých zápasech prostě ty klíčoví hráči musí hrať. Prostě zase nemůžeš rotovat jako na manažerovi, že Bruno ti bude hrát vždycky iba raz za týždeň. Prostě Bruno je klíčový hráč týmu, on chápu, ale tak Bruna zrovna neřeším, víš? Ale prostě hráli jsme na křídle, kdy tam byl úplně jalovej Rashford. Hráli jsme, že tam byl Cavani s Ronaldem v útoku, což je podle mě úplná tragédie, že jim vyšel jeden zápas proti Tottenhamu a žili z toho půl roku. A víš, a bylo tam tolik situací, když všichni byli úplně v píči a nešel tam prostě ten Lingard na to levý křídlo. Souhlasím, ale tak vravím, že podle mě těch hráčů bylo veľa, no. Jo, a Van de Beek další situace, prostě Fred každý zápas hrál. A je rád to teraz. No a hraje, nebo hraje furt. Víš, a Van de Beek nikdy nedostal tu šanci, on tam dostal jednu prostě. Takže já mám největší radost hostování Van de Beek a já se hrozně těším, kde bude hrát a jsem hrozně zvědavý, jak bude hrát. Rok a půl nehrál fotbal, takže to asi bude úplně dokonalý, ale já se hrozně těším, až ho uvidím na hřišti a doufám, že to bude v Premier League. Protože já reálně nevím, kam půjde. Ale přál bych mu třeba ten Newcastle a reálně, kdyby tam byl Jesse s Donnym, tak já se budu koukat docela pravidelně na zápas Newcastle. Jako. Jediná šance pro Van de Beek, jako se udrží v United, je ta, že přijde ten hak. Jo. A nebo kámo prostě bude hrát teďka půl roku a bude tam hrát skvěle. Víš, že to by podle mě byl úplný bullshit, kdyby víš, že teďka přišel do toho Newcastle na 10 Lingard a za ním ten Van de Beek s Haydenem nebo s někým, nebo s Longstaffem. A prostě by to tam drtil, že jo, na osmičce. To je vám největší prdel. Tak by za něho dali 35 milionů, alebo 40 a naši by to přijali. No hele, klidně, radši kámo, ať někde hraje, já mu to hrozně přeju, on to je hrozně sympatický kluk a já radši, ať někde hraje, než aby u nás jsem se... Hele, když už nebude v tom kádru, tak já už se nebudu rozčilovat, že sedí na lavice. To už se nebudeš rozčilovat, už tam není. Takže ani nevíš, jak moc mi tenhle přestup ušetří nervu. Chápem. Každopádně ještě stále musíme rátať s tím, že odchází i Paul Pogba. Čiže to by bylo ďalšia vlastně strata do zálohy. Máme Freda, jsme v klidu. Takže tam Fred, McTominay, Matic, by tam ostala trojica. Tím, že ještě je tam James Garner. Který znamená, že máme, že vlastně jeden by tam zůstal. Stále ten Fred. Čiže tá situácia v zálohe bude veľmi zaujímavá, možno už aj je a práve my sme dneska mali s Lukim taký chat, že vlastne United údajne nerobia nejakú extra snahu o to, aby podpísali Denisa Zakariu a ešte vlastne pred týždňom a pol išli správy, že vraj o neho Ralf Rangnick údajne akože hrozne stojí. Takže a cenovka má byť u Zakariu nejakých 6 miliónov. Ja síce Zakariu som nevidel, lebo my sme mali tú éru, že sledujeme Gladbach
ale Zakaria tam tedy bol zranený. Jo, čiže ja Zakariu nejako nemám nasledovaného, ale keď sú správy, že proste Rangnick ho chce a ten borec je k dispozícii za 6 miliónov a ho chce Rangnick, tak akože nad čím tu váhame? Hlavne je to bojovná šestka. Víš, že je to proste bojovná šestka, ktorá vlastne Neuhaus je ten, ktorý tam tvoří, že jo? A on je ten bojovný. A to je presne to, co jako nám chybí, že jo, v tý záloze. Proste niekoho, kto bude vyhrávať prostě osobní souboje, ale není to zároveň kopyto na míči, víš, že dokáže přehrát, není to Fred. A vie hlavne, ja som si pozeral jeho pokročilé stats a vie hlavne veľmi pekne driblovať s loptou, alebo tu vyvážať. Aspoň v tejto štatistike patril k veľmi, by som povedal, výnimočným futbalistom. Vravím, nie je to úplne, ja fakt akože nevidel som Zakariu veľa zápasoch, teraz si spomeniem asi iba keď hrali proti Interu alebo proti komu, ale proste za mňa je rozhodujúce to, ako chce Rangnick, ak mu sedí a má byť za 6 miliónov, tak ja vsadím všetky svoje boty, že proste Zakaria je lepší ako ktorýkoľvek náš stredný záložník. Pak to ako jednoznačne. A za 6 miliónov to proste nemôžeš predelať. Nemôžeš, tam nie je o čom. To by Zakaria musel byť totálny kretén. To by musel hrať tak Fred. Ale vieme, že Zakaria proste, aby sme vám prezradili, netočí TikToky. Ne, tak kámo, že on je za 6. Tam, kde by to byl za 60, tak je to v klidu, tak by ho koupili. No, to je pravda. A to jako nemyslím, to jako já neříkám z prdele, já to myslím naprosto vážně. On kdyby měl smlouvu na 3 roky, tak já jsem přesvědčený, že ho koupíme za 60. Ne, já jsem o tom fakt přesvědčený. Ale protože prostě stojí 6, to je málo. Koupíme radši Declana Rice za 100. Ať překonáme rekord, to uděláme marketing. A zavoláme si... Rice pak v té čepici, tam bude repovat s Depajem. Zavoláme si nějakého repera na toto. Na feed. Jo, přesně, zavoláme jo, si repera. Stormzy feed Declan Rice. Stormzy feed Declan Rice, potom ještě nějaký pianista přijde a tento Bocelliči, jako se volá, ještě nějakou operu zaspěva. A Declan bude dirigovat a natočí 4 TikToky a naši budou prostě... No, Spock bom ještě natočí, protože Paja ostane. Pretože TikTok bude našim novým sponzorom od ďalšej sezóny proste. Pogba bude nejlepší, nejlíp placený hráč Premier League. No, presne tak, pretože to, čo sa deje vo Vegeni United, proste tí marketéri, ktorí tam akože sú, TikTokeri proste bojebaní. Kokotú postižených. Tak to je niečo neuveriteľné. Ono trošku tahle správa vychází i z toho, co ja som nedávno říkal, myslím, že v posledním podcastu, kde som říkal, že som práve na netu už začínají kolovat zprávy, že Rangnick nemá tu podporu, kterou očekával. Uh-huh. Tohle by tak trošku to jako dokumentovalo, že podle mě dost možná chtěl třeba Zakariu stůj, co stůj. A oni prostě řekli, že má dojet sezonu jako takhle. Je to prostě banda kokotů, celý vedení, je všichni jdou do píči, čuráci. TikToker je hnusný. Jo, je to fakt, kámo, jakože oni dělají dobře tu část toho marketingu, ale kvůli tomu, že se serou do fotbalu, tak je United prostě úplně v prdeli. Jako United, kámo, utrácí tolik peněz, kámo, a to je prostě... Že víš, že to je, kámo, prostě úplně, že prostě banda kriplů. To jako se minule vyťali toho WordProsa. Jo, to je prostě úplný skandál, měl půl roku dokonce smlouvy. Proč to je, a ještě to i Angličan, všechny ty hovna, který oni chtějí. Jo, jenom prostě nevypadá, ty vole, hezky, není to fešák, takže se nám tam nehodil. Jo. To je prostě jako banda úplných, kámo, retardů v tom vedení. A nejhorší je, že oni vemou Rangnicka, jednoho z nejlepších lidí ve svém oboru, teď se nebavím o trénování, ale o dlouhodobý koncepci klubu, a kecají mu do toho. To no, je prostě zjavně. To je za mě úplný skandál a prostě jeden blbec vedle druhého, jeden větší ego než druhý. A s tímhle právě proto já jsem i právě víš, jak Guardiola podepsal, nebo nepodepsal, jak se řeší, podepíše tu smlouvu, já říkám, hele, upřímně, ať radši vyhrává City než Liverpool, protože s tím naším vedením, s tou bandou úplných čuráků, co tam jsou, to je úplně jedno, kdo kde bude, protože my tam vždycky nakoupíme nejlepší hráče na světě, jo, prostě teď koupíme Sancha, Varana, Ronalda, a stejně tam budeme bojovat o třetí, čtvrtý místo. Když jako náhodou všichni budou mít úplný průser, tak třeba jednou za čas skončíme druhý, třetí. Ale já od toho úplně, že ani nevěřím, že by se to nějak extra jako mělo zlepšit, pokud nepřijde změna v tom vedení. Tam je to prostě banda blbců, no. Mm.
Bohužel. Jako oni, jak říkám, ve svém oboru jsou výborní. Bohužel je, že kecají do toho. My prostě máme takového svého Abramoviče, akorát nevíme, kdo to je. V Chelsea na Abramoviče můžou ukázat. Víš, můžou říct, hej, ty rozhoduješ tady o tom, že kupuješ koho jakože furt někoho a třeba i hráče, který trenéři ne vždycky chtějí, vys Ševčenko a tak dále. Nebo i Torres vlastně. A akorát, že my ani nevíme, kdo to vlastně to tam dojebává, protože to je tam tak zamotaný, že tam je Fletcher a všichni nevím, kdo tam všechno ještě je. A tak no. To je prostě, víš co. A správci sociálních sítí. Jo. Ty mají největší vplyv asi. No jasně, tam jako právě. Ronaldo byl v pohodě, víš, ten jakože jo. Dobrý marketing. Varane taky velký jméno. Sancho taky velký jméno, ještě vypadá dobře, že jo. Vlastně všichni tři jako vypadají dobře. Takže se hodili klukům z marketingového. Vždycky, jo, tyhle tři kluci vypadají dobře, ty koupíme. A WordPress, ne. Ten to je takový ošklivý kluk, ten by se nám nehodil na plakáty. Podle mě se tak přesně rozhodují, že víš. Jo, já bych se tomu vůbec nedivil. A kočky, co nebude na marketingu prostě, no tak ten je fešák, toho berme a toho berme. A toho neberieme, ten je prostě úplně na hovno, na houby takzvané. Sancho tam dá náušnice, je to dobrý. A ten Zakaria, víš, ukáže těhličky. No, a co tam budeš se Zakariou na, víš, co tam s ním, nic se to... Když ani TikTok mě točí. No, Zakaria, tam se tam nebude točit na TikToku, že jo? Právě. Níže, Adama Traore, 2022 projekt. Yes, Adama Traore, to by jako dokonalo všechno, kámo, to už bych na to přestal koukat. Ale já mám vždycky jaký to období, že přestávám koukat. Já jsem třeba z posledních 5 zápasů viděl asi jenom 2. Že jsem měl zase období, kdy už jsem na to neměl nervy. A teďka zase jako koukám, ale čím víc vždycky se to prohlubuje a tak vždycky pak jakože přestanu prostě. Jenomže to je právě blbý, že ten klub jako mám rád prostě a to je jediný to blbý, že mě to prostě furt táhne. Přitom vůbec nedává, kámo, vůbec žádný smysl koukat na United. Vůbec žádný smysl na United. A stejně to furt dělám. To je prostě, jak když se rozchází s holkou a furt se k ní vracíš, kámo. A vůbec to nedává smysl, to stejně děláš. Což mě se naštěstí jako nikdy nestalo, ale vidím to ranec že u lidí. Ale já vím, že já to sice nemám z holku, já to mám z United, ty vole. Píči. Že prostě víš, že prostě oni jsou v píči, oni dělají dementní rozhodnutí, to je prostě úplně jako komplet v prdeli. Totálně toxic vztah, můj a United. Totálně toxic. Ale stejně furt v tom vztahu jsem, no, takže jako vy... To je tak, ale hele, já jsem rád, že už čím dál častěji mám takový ty momenty, že já to mám v píči. Já koukáme na zápas, dostali jsme góla tam v 86. a my jsme tady volali spolu a dělali jsme si z toho prdel, že už jsme to jakože... No, to jinak jako nejde tak. Už prostě. No právě, protože jinak bys byl kámo v konstantním stresu. Já jsem to dneska viděl a ten Zakaria musím přiznat, že mi dneska fakt vytočil. Protože to já už si říkám, hele, hrajou hovno... Vybírá tam vole úplný kripli, že tam Fred poje pomalu kapitán a tak dále. Ale vždycky si říkám, jo, ale tak aspoň vzali toho Ragnika, víš, že myslí na budoucnost, OK, ty vole, tak tam se něco změní, víš co. No a pak ti přijde, že Ragnik nemá dostatečnou podporu a nechtějí Zakariu koupit za 6, ty vole. To je prostě jako to se chceš na to říct, ty vole, no. Pojďme vyhodnotit ty stávky. Yes, pojďme. To bude jazda. Inak sme zabudli aj povedať, že ja som sa nechcel niekedy staviť, že do februára bude Ranieri vyhodený. A sme sa nakoniec nestavili, ako z Ranieri už je out. No? Vidíš to, kľuku, počkej, idem ty sásky. Som úplne pokazil. To boli mi čisté body. Čisté body pre mňa. Teď bys mohl mít čistý body i za to. I za United. Teraz za City. V Lize mistrů. Nechceš furt do toho jít? Ne. Škoda. No každopádně, první sázku, co tady máme, tak Brunovo zápasy v Premier League a v Lize mistrů. Tam jakože, i kdyby teďka už všechny do konce sezóny hrál. No to jsme prestali rád, tak ale to asi nemá smysl. Přestali, ale tam jakože už jsem si tam napsal, že jsem vyhrál. Protože to prakticky jako nereálný. Depay nejlepší střelec Barcelony v Lize a Lize mistrů. No, tak to ještě tam samozřejmě vyhodnoťovat nemůžeme. Ale... No nemůžeme, ale jako pravděpodobně to asi tak bude, protože Fati se zase zranil a nemá ho moc kdo přeskočit tam.
Je to tam pravda. By musel úplně se zbláznit Ferran Torres za půl roku teďka a to podle mě se jako zas takový magor úplně nebude. Ok, takže to ještě vlastně nemůžeme vyhodnocovat. Pojďme vlastně dělej. Ne, ale teoreticky jakoby skoro tvoje výhra jistá. No. Jako potom nejlepší střelec Premier League nebude Ronaldo, Kane, Salah ani Lukaku. To je tak 10 bodová stávka. Yes, což prakticky tam je jasný, že vyhraje Salah už. Má počkej, ještě. No, tak Jota má 10, kámo, Salah má o 6 gólů víc, za chvíli se vrací zase. Tam může o 6, ty vole, okej. Okay. No, tam je to jako to. Tady máme oblíbenou mojí. Messi góly v Paříži ve všech soutěžích. Velko 45, já 43, ale hrem na to, kde je nejblíž. Tady si dovedu tipnout, že asi to dám. Asi. Pak tady máme Hakimi góly v League One. Ty máš 7 a více, já mám 6 a méně. Hele, jdem se podívat na Hakimiho, protože na ní jsem docela zvědavý. On má dost asistencí, ale nevím, kolik gólů. A je to jenom League One, jo? 3 góly má zatím. Yes, tak to bude těsné, to bude těsné. To bude hodně těsný, no, tam jako on mu, a kámo dal první gól hned snad v prvním zápase, takže jako tam to bude těsný. A teraz je mimochodom už. Myslím, aha, že zraněný okay. Pár zápasů. Ale okay. 3 má stále, on ještě se může zbláznit, 4 góly je reálně. Právě, to tam je mu to on dokáže uletět, no. Akorát je to jako jenom v League One, no, takže se tam nepočítá Liga mistrů. Každopádně, Atletico vyhraje skupinu Ligy mistrů, tak tam už mám viny, a? To si napíšu. Ty vole, tak já jsem hodně, vole, tak já jsem jakože slabý stalker. No, kámo, teďka přijdou tvoje výhry, buď v klidu, jako. Hej, to jsem rád. Jo, protože ty ve zlatý míči si vyhrál snad 2 nebo 3. Messi dá v League One 13 nebo méně gólů. To je ta 10-bodová. Jo, to je 10-bodová. Tam jakože, jestli nevyhraješ tuhle, tak seš v prdeli. To ti jako můžu říct. Ještě, kámo, musíme naházet další stávky. No, musíme, no. To protože prohráváš to, ty muzeante. Jorginho bude před Lewandowským ve zlatým míči. To si vyhrál ty, Vilkovin. Ale Jorginho nebyl před Lewandowským. No právě, já jsem řekl, že bude výš, ty jsi říkal, že Lewandowský bude výš. Aha, tak to jsem vyhrál, takže to je 2-1 zatím. Asi ty jo, máš Bruna, tak... Atletico. Já mám Bruna, Atletico, ale tak ty máš k tomu i Depaye, že jo. No. Tak a to no, nedá tam, na... to nedá tam no, ještě. No dobrý, na ty hotový je to 2-2-1 pro mě. Okay. A teďka vlastně 2-2, že Messi bude v top 3 zlatý míči. No. Tak to jo. A ještě, ještě tam byla výjimka, když Ronaldo bude čtvrtý nebo lepší, tak se sázka anuluje a Ronaldo byl pátý. Jo, takže jsem vyhrál. Yes, Vilkovin. Takže mám kolko teda s tím pádom? 2-2. 2-2. Pripočítajme ještě Newcastle stávku, kámo. Co tam je za stávku? Tam jsme losovali o ten nejlepší tým, kámo, to bylo ještě obody. Aha, ok, tak počkej, tak já to tady dopíšu. A máme ještě, kámo, jednu stávku, kterou jsme nezapísali a to jsem zabudol, kterou. Ale niekto, no. Niekto mi ju písal na Instagram, že si vyhral aj tú stávku, ale ja neviem kto. Ja som nejakú vyhral, ale že sme ju nezapísali, kámo. Ale neviem ako. Ale je to jedno, akože, ale je no, tam nejaká. Tak, když tu niekto napíše, tak jo. Ale ja neviem. Ale třeba i tej budú mi ešte napsanou, že jo, uvidíme. Je to možné. Takže to je 2-3 teda pre mňa. Newcastle sestavený tým. Jo. Kdo sestaví lepší tým. Tam diváci hlasují Vilkovin, takže 3-2 pro tebe. Mm-hmm. Čupo bude mít lepší poměr gólů než Ronaldo, což vedeš určitě. No, lebo Čupo nehraje. Právě, Čupo nehraje, takže jako tam je to docela jistý, že to dáš asi ty. Tak ale to se ještě dá změnit nějakým zraněním Lewandowského. Jako dá, no. Samozřejmě. Tam já bych potřeboval, aby se Lewandowski zranil. A máme to iba v Bundesliga nebo celkovo? Ne, je to celkově, je to ve všech soutěžích. A mám tam ještě nějakou, prosím, že minutáž, myslím nějakou. Že plus 10, alebo něco také. Je tady výjimka, Čupo má náskok 10 minut, nevím, co to znamená. Akože, keď bude mať Ronaldo o 9, více, tak vyhrál jo, jsem. Akože yes, mám za chápu. Čupo má aktuálně 31 minut na gól. Tak to je píči. No, tak to, aby začal nastupovat pravidelně. Tak no. Jako já jsem čekal, že Ronaldo jich taky bude dávat víc. Protože víš co, my jsme to vsázeli v době, kdy United na tom byli dobře, že Ronaldo přišel a začal tam sypat góly, no jenom, že United nebyli tak v píči, jenom, že pak United se dostali do úplný prdele
že jsou úplně v hovnech a samozřejmě i Ronaldo přestal dávat ty góly, no. Kámo, keď mi tato stávka, to bude jakože stávka, kterou budem strašně pyšný, keď mi vyjde. Aha, a přitom, no a přitom to není jako tak šokující, jakože. Ne, ale je taká prdel, že když někomu pověš, že vyhrál si stávku, že čupom budeme k lepšiu minutáž na gól jako Ronaldo, tak pově, wow, ty si retard, že si do toho vyšel, ale jakože dává to smysl z mojej strany. To je, ale... no. A myslím si, že mýho Messi o to asi netrumfne. 45 gólů. 45. A tak tady máme jednu, kterou už máme jaký vyhodnocenou. Van de Beek bude v následujících dvou zápasech aspoň jednou v základu. Vilko řekl, že ano, já říkám, že ne, on dokonce nešel ani jednou z lavičky. To jsem nečekal, ale hodně zkušeně. To jako bylo i nad moje plány upřímně. Já si čekal, že z té lavičky tam vběhne. Nakonec ani ne. Nebylo potřeba. Byli jsme zkušený, no. Takže 3-3 zatěl? 3-3 je to, no. S tím, že jako ty vyhraješ asi čupa, to je 4-3. Depaje, to je 5-3. Já vyhraju Messiho 5-4. A dále je to také už otvorené ještě asi. No a potom tam, jo, je tam ten Hakimi, který je otevřený, Messi, to je ta desetibodová. Ne, počkej, já jsem stejně nenapsal právě, že vím, počkej, u toho Messiho. Což, no prakticky takhle, ta Messiho sázka není uzavřená, jo, ale ty tam máš až 45 gól, to si myslím, že můžu rovnou uzavřít, jako. Ne, to nechaj ještě. OK, no tak dobrý, ty vole, no. No tak dobrý, počkej, já to smažu, OK. Třeba ujede, no. Dá, bude dávat 10 gólů v každém zápase, no. No, takže, hele, je to vyrovnaný, je to dost vyrovnaný. Já si myslím, že, nebo takhle, jako pokud Messi nedá fakt v té La Lize ani, ty tam máš 14 a více gólů, pokud prostě nedá 14 gólů, což jako upřímně já už mu moc nevěřím, já si docela věřím už v téhle sázce teďka. Už je konec ledna, že jo? No právě. A on má snad jeden nebo dva. No právě, musí dávat góly, kreten. Kam já se jdu pojít, kolik má, jestli má... Já to zjistím, já mám Transfermarkt otvorený. No má jeden, kámo. 13. To, kámo, to ani jemu, podle já mu fakt nevěřím, že už byt, že to dá. A to tak to se špíči, že jo, protože desetibodovou už další dávat určitě nebudem. Proč? Co bojíš? Už ne, stačí jedna za sezonu. Ne, proč? Ne, tak nebudu tě tady dopřávat. Ale nějaký jako sázek ještě určitě bude dost, jo. Jo, Liga majstrů, Lingard, jo, prestupí nějaké góliky. Jo, teďka dlouho nic jako nedávali, no. Ty si teďka odmítl tady City. No, tak to by som bol kreten, kdyby som šiel. Tak počkej, já ti dám jinou. Tak když vyhraje City Ligu mistrů, tak dostaneš 3 body, a když ne, tak já jeden. Kámo, ale to je, akože, víš, to také, že vsadíš na City, jo, ale prostě to je iba jeden zo 16 týmov. Chápeš ma? No, jako reálně z 8, protože tam ty ostatní, jakože víš co. Ale aj tak chápeš, že to také strašně, že já vsadzám jako keby na jeden tým a ty vsadzáš na těch zvyšných 15. A tak ty si říkal, že jsou nejlepší, máš 3 body, no, trojnásobná šance. No jsou nejlepší, ale je to stále... Já jim prostě nevěřím, já jsem přesvědčen, že oni to dojebou. Ale je to stále Liga majstrů, kámo, nevím jako no, zranění. No právě proto. Hele, v Premier League si klidně vsadím, stačí mi jeden bod na City. Sázím, že City vyhraje Premier League. Bereš? Ne. Hele, a počkej, a když ji nevyhraje, tak máš 5 bodů. Ne. 10? Ne. Ne, ani bys nešel do toho, že 10 bodová, jo? Ne, lebo ji vyhraju. Kokos, do toho bych šel, Premier League si jsem pak jistý, že to dají, no. To každý asi. I když kokos, ale desetibodová, kdyby to byla. Kokos, do toho bych možná i šel, ty vole. Se vrátí Salah, ty vole, oni to budou drtit. Ty vole, do toho bych možná šel. To vážně si myslíš, že si ty nevyhrá titul? No ne, ale jako stejně tak jsem si nemyslel, že Messi nedá 13 gólů, že jo? Ale když se budou, ti nedám, kámo. No, tak a já jsem ti je nabízel. No, no, to je jedno, já ti nedám. Ty jsi kokot prašivej. Špína povaha. Vyhodí Watford ještě manažera? Ty vole, to už snad ne. Já do toho nejdu, kámo, Watford, jedu svoji ligu. Stejně jako nejsou ve zkušený pece, tak já si odmítám zapojovat jakého hlasování do Watfordu. Z Watfordu mám strach, kámo, tam nikdy nevíš, co máš čekat.
Kde by sme sa, v jakých názoroch by sme sa ešte mohli akože rozdeľovať? Ako určite nejaké konkrétne stávky na zápasy Ligy majstrov by sme mohli potom podávať? Jo, jo, taky no. Nejakých postupujúcich? Napadne ma možno top 4 v Premier League, tam by sme sa mohli rozdeľovať, že kto ju dá, kto ju nedá. Tam by sme mohli, no. Lebo koho by si typol, že bude v top 4? Akože City, Liverpool sú jasný. Chelsea, Tottenham. Som tiež chcel podať Chelsea, Tottenham. Určitě tyhle dva. Jako já jsem o tom přesvědčený, že tam budou. To je jediný co, jakože, jako o Tottenhamu jsem přesvědčený stopro, že tam budou. Ty vole, až tak. Jo, jo, já jsem o Tottenhamu fakt kámo přesvědčený s tím. Já asi možná u Conte mám jako fakt velký mínění, ale já jsem přesvědčený, že Tottenham tam bude. U tý Chelsea taky si myslím, že tam budou. A jediný, co by to mohlo změnit, tak je, že United by se nějak zbláznili, což jako nevypadá a nemyslím si. Tak tam do stávky tiež moc nejdeme tým pádom. Neviem, kde by sme sa mohli ešte tak akože... Môžem sa vsadiť, jestli bude Arsenal pred United. Ja poviem nie. Ty? Jako, ja upřímne, kdybych si měl vsadiť, tak ja si myslím, že budou pred United, ale nechci jít do tý sásky, protože nechci v zápasech bejt proti... Víš, nebudu fandit, vole, Arsenalu a kvůli tomu, aby United prohrál, aby vyhrál jeden skurvený bod tady. Víš, to je úplná kokotina prostě. Takže nie, hej, někde za to. Ne, ne, to je jako nějakam proti United, nebudu sázet ani na United, ani proti United. Okej. Fíha, tak nevím, nenapadá mi. Podepíše Pogba novej kontrakt? Nie. Myslíš, že ne, jo? Nie. Kokos, vole. Vím, že já zase nechci, aby ho podepsal za 500 tisíc. Když se pak budu radovat, že mám bot a půjdu, pak budu 2 roky nasranej. No, 4 asi. No. Tak co bychom mohli dát? Nevím, no také, že... Asi to necháme tak na spontánně zase, no. Asi jo, ono zase něco vyplave na povrch. Nevím, budu nějaké prestupy, Tonda Martial v Sevilla, koľko dá gólov, Jesse Lingard Newcastle, no a něco tam se prostě naskytne. Jesse, jo, Jesse ho zase využiješ, ty vole, protože víš, já Jesse ho hypuju. No právě, a Luka de Jonga by se mohli nějak zapojit. Už má 3 góly, už má 3 góly v této sezóně, v tomto roku, pardon. Kámo, to bychom mohli dát. Bude mít Luke de Jong víc ligových gólů jak Messi? Kokos. Počkej, kolik má v lize Luke de Jong? Má 3 v lize nebo? 3 alebo 3 má v lize, myslím. Messi má 1 v lize, že jo? Jo. Má 3. Kokos, já do toho jdu. Luke de Jong bude mít víc gólů v lize než Messi. Je to kokotina, ale jenom z prdele chci, kdybych to vyhrál, já si nemyslím, že to vyhraju. Jakože podle mě jich aspoň 5 dá, že jo, a Luke de Jong podle mě už nedá nic asi, ale jakože... Já do toho jdu. Jako se do toho bojím jíst, popravdě. To je taková legendární sázka, že mě ani nebude vadit, když jí prohraju a když jí vyhraju, jak to bude bomba. Ako Messi má jeden, on do každého zápas 4, no ale už pol roka ty 4 nedal právě, však on dal posledný gol někdy v júni, ty vole. No tak co, kluku? Akože, bol by som kreten, keby som do toho nešiel, pretože podľa mňa akože kurz je hodne akože dobrý, ale ja nechcem byť človek, ktorý takúto sásku prehrá proste, chápeš ma? Ty si kokoč vyrábej, ty vole. Ale fakt nechcem byť človek, tak proste povedz si, že no, tak stávkovali sme sa a ten debil nad mnou vyhral, že Luke de Jong bude mať viacej gólov, vieš, a všetci sa ti vysmejú, že ty si proste kreten, že si takú stávku prehral. Chápeš, no proste, ty mu je zakreténa proste. Tak počkaj, ja ťa namotivujú. Když Messi bude mít víc gólu, jak Luke de Jong, tak dostaneš 3 body a když Luke de Jong bude mít víc, tak dostane jenom 1. Tak to je zase akože jednoznačne áno. Yes, tak jdem do toho, ja tu zásku chci. Tak 3 body za takúto niečo, tak to je jasné. Já budu největší fanoušek de Jonga teďka. Taká sáska z prdele, že tam prostě musím dát. Bude mít
Ale že ty, že 3 body mi za to hodíš, no. Jo, protože jsi nechtěl ten jeden, vole, a jakože podle mě, jako podle mě to stejně vyhraješ, ale já jsem to řekl jenom kvůli tomu, že podle mě dám tu 10-bodovou, víš, tak si jsem právě jistý. A jestli jde, tak se pěkně v kůdí a kvůli tomu podle mě teďka prohraju. Ale ne, ještě nějaké bodu, kámo, vidíš. Jo, jako něco, jo. Počkej, Luke de Jong bude mít víc gólů než Messi v Ligue. Kámo, před půl hodinou Martial tu Sevilla, here we go. Fakt? Mhm. Počkej, já to jenom dopíšu. Jo. Praža říká, že De Jong 1 bod Elko říká, že Messi 3 body Kokotina skurvená. Kokos, já nevím, všechny sásky prohrát, tak tuhle chci vyhrát, ty vole. Jo, kámo, to, no, to, tohle je velmi moje oblíbená ta, no. Velmi oblíbená. Ty vole, kokos, to musím vyhrát. Jinak, jen taká story. V dnešnom zápase Kamerun, Komory a v Konu. Komory majú covid a vlastne v karanténe alebo nakazení sú všetci traja brankári. Tak no. Dnešný zápas proti Kamerunu chytal ľavý obranca. Aldhadur nejaký a síce dostal 2 góly ale Komory akože prehrali 2-1, ale myslím si, že na to, že je to ľavý bek, tak odchytal dobrý zápas. Chytil dokonca, by som povedal, že z 19 strel šlo na neho, 6 na bránu a dostal iba 2 góly a je to vlastne obranca a od 7 minúty hrali ešte o jedného menej. Ty kokos. Takže prehrali aj tak iba 2-1, čiže povedal by som, že celkom oduševnený výkon hráčov Komor. Takže takáto story z Afkonu. Jinak čtu ještě toho Marciala tady. Takže na hostování do Sevy je hotovo. Jo. Without option. A budou Sevilla bude platit plnej plat Marciala. Typy, tak jakože zarobené. Ta je Sevilla are going to cover his salary until June, takže full kontrakt, což United chtěli. Jo a není tam žádná opce na nákup. Mm-hmm. Je to čistý hostování na půl roku. OK. Není čo riešiť. Zvedavý, či ešte pustí toho Lingarda. Tým pádom. Mm-hmm. Jako já asi bych chtěl, aby jako... Lebo stále tam máš Rashford, Lingard, Cavani, Ronaldo, Greenwood, Sancho a ještě Elanga začal hrávat. Stále těch hráčů je tam veľa. Je to tak, no, furt těch je tam dost, no. Stále může ještě aj ten Lingard odísť. Hm? Teoreticky, jo, teďka ještě to tady čtu. Ale tak to je skvělý, jako když platí celý jeho plat, tak je to nádhera, no. Škoda, že je to jenom na půl roku, ale třeba na rok a půl hostování, no. Škoda, že to není na prestup trvalý. No, to je taky škoda, nebude by tam byla aspoň ta opce, no. No, a právě. Tak jako oni ho můžou po sezóně koupit, ta opce je na hovno. To by musel být trvalý přestup. No, já jsem rád. Zdravý. Já mu budu přát, aby se mu dařilo, aby prostě se prodal, no. No právě. Tak snad jo, dobrý, hele, pro dnešek je to všechno. Díky všem, kdo doposlouchali tenhle podcast na špičkách až sem. A my se vidíme zase příště a další podcast už nebude rozkecáno, protože teďka jsme, myslím, že měli 2-3 rozkecána v řadě bez týmovýho. Byl týmový, další. Ne? Byl týmový. Byl? Zkušeně. Chelsea, ne? Chelsea, hej. Jo. No a teďka další týmový bude ze City, že jo? Říkám jo. To dobře. Domlouváme. Domlouváme, je to tak. Tak jo, díky všem, kdo to dokoukali jsem a vidíme se zase příště. Pa, pa. TikTokery.